především zde budeme poslouchat naše vystupující z jejich referáty, které už podle těch názvů slibují velmi zajímavé informace, velmi důležité, ale dovolte mi shrnout několik bodů nebo upozornit na několik bodů na začátek. Totalitní režimy 20. století, které se snažily jako součást svého vládnutí realizovat genocidu nebo předat genocidní opatření. Byla to věc, která je obecně přijímána, je obecně jaksi standardní. To, že tyto režimy takto chovaly, není proto žádná omluva. Ale co je tím největším problémem, je, když ty režimy skončí, nastane éra transformace, přechodu z toho totalitního na postotalitní režim, jakýsi protodemokratický, tak co vlastně zbývá politikům společnosti, všem sociálním skupinám bývá, jak se vyrovnat s těmito zločiny, jakým způsobem na ně reagovat. Zda je podle jedné verze, která je politická, ale je to i určitě stanovisko nějaké skupiny z páté minulosti, jestli je možné to ponechat přítmí archivu, takzvaně jenom pro odborníky, a nezabývat se tím. A nebo zda to prezentovat ty zločiny veřejnosti, a dokonce se snažit najít ty pachatele a snažit se je vyšetřovat a dokonce přesně právně vlastně. Myslím si, že to není nějaká záležitost, která se týká primárně jenom Ukrajiny. Je to záležitost, která se týká všech postavených režimů, která se týká i střední a východní Evropy. Každá z našich společností se vývoj na to odpovídala velmi podobně a dříve či později dospěla, že je nutné o těchto informace otevřít tedy archivy, že je nutné o těchto zločinech nebo nepříjemných věcech mluvit, že je nutné dokonce prezentovat seznamy těch mrtvých v maximálním rozsahu, protože pokud bychom přistoupili na tu tezi, že tím nebudeme zasahovat do současné, dejme tomu, sociologické situace, tak vlastně plníme to, co ten režim, co ten režim chtěl. Protože přestože ty obrovské represe, včetně hladomoru, ta technologie moci byla v tomto směru různá, nicméně vedla k mrtvým celých vesnic, sociálních skupin a tak dále, sociopatických skupin, tak byla realizována svým způsobem okolí těch všech dotčených osob vědělo, že jim příslušníci jejich rodin, příslušníci spoluzaměstnanci a tak dále mizí v polazích, případně přímo na popravišti. Na stranu druhou to bylo spoluzražení pochopitelně ukávaná válitost a to vysoce utrvaná. Některé ty písomnosti, které se dostávaly na úroveň například přímo Stalina nebo všech těch různých hierarchie těch sovětských vůdců, kteří mimochodem pracovali se směrnými čísly vůči těm mrtvým, což je vidět v tom pozdějším období, které ovšem primárně můžeme říct, že navazuje i na ten hladomor, tak pochopitelně ty dokumenty, které byly na jednu stranu nutné k tomu rozhodovacím procesu, aby došlo k těmto zvěrstvům, aby byly autorizovány stejně vyšší hodně, na stranu druhou byly zvykně utajovány a ne všechny ty písemnosti zůstaly byť jako ve zvláštním rezimu, ve zvláštním archivě. Určitá část těch materiálů, jak moc dobře víme u nás, na Ukrajině a dalších zemích Sovětského svazu, přežila ty skartace, ničení toho materiálu, ať už v tom reálném čase nebo před pádem sovětského bloku. A právě nová postupně společnost byla konfrontována a řešila otázku, co s těmito materiály. Já si myslím, že zcela správně se o tom bavíme a myslím si, že i tato platforma, to jest platforma, přivítám teď místopředsedu poslanecké sněmovny, pan kolegu Rybka, když mi pořádám slovo, myslím si, že i tato platforma, to jest nejenom ryze vědecká, ale i ta platforma, která je politická, je velmi nutná. Poslední bod, který bych v této souvislosti na začátek chtěl zmínit, je, že to nejsou nějaké genocidy, represe, mocenské postupy vedoucí k
katastrofám těch, že to nejsou nějaké národní záležitosti. Sovětský režim byl internacionální, určitě je zde na místě srovnání s holokaustem, který je realizoval nacistický režim, ty dva typy státních režimů se velmi výrazně ovlivňovaly a určitě je to něco, o čem si musíme bavit, protože i z těch knih, které jsou na Ukrajině vydávány, kde se uvádí vlastně údaje o těch mrtvých, tak jsou bývalí obyvatelé Československa, Češi a Slováci. I v těch následních represích, které o nich jsou důkazy a argumenty v archivu KGB v Kyjevě, jehož ředitele zde také máme jako jednoho z vystupujících, tak jsou i údaje o Češi a Slováci, kteří byli natýkáni a popravováni vlastně až do konce 30. let. Nedosí na tom, je v této souvislosti nutné zmínit i to místo, kde vlastně Češi a Slováci, Poláci, tak příslušníci dalších národností, samozřejmě primární Ukrajinci, případně Rusové skončili, a to je jedno z míst, které je symbolem je Vykyně. Já jsem se zavázal ještě s kolegy z naší skupiny, že bychom rádi dosáhli, aby stejně jako polské zastoupení a ukrajinské, bychom tam vyměnili vzpomínku, pokud možno s těmi jmény osob, které na tomto místě jsou pohřbeny. Je to věc, která vlastně navazuje na to, o čem se dneska budeme mluvit, ale myslím si, že je zde nutné toto téma zmínit. Poslední bod, připomenu památku jednoho z českých historiků, Mečeslava Borávka, který se věnoval represím jak samotném Sovětském svazu, tak i na ukrajinské, na Sovětské Ukrajině a publikoval tuto publikaci, kde je přehled míst, kde je dneska možno nalézt pětu, nebo kde byly pohřbeny naše oběti. Takže děkuji, považujte to po této úvodní víceméně souvislé řeči za naše konference za zahájenou. Ještě musím omluvit paní místopředsedkyni senátu, panu České republiky Miluši Horskou, pod jejíž záštitou zde dnes sedíme všichni za to, že se dneska bohužel z zdravotních důvodů nemůže naší akce zúčastnit. Rád bych předal slovo velvyslanci Ukrajiny panu knihu
Rudy Ladov, známé anglické spisovatelky a novinářky Anne Applebaumové, jež nedávno vyšla v českém překladu a kterou můžete zakoupit v knihkupectvích. Ne, že bych chtěl dělat tady reklamu nějaké knižce, ale je to opravdu velmi kvalitní výzkum od jednoho z nejuznávanějších světových autorů. Já se však soustředím jen na několik momentů, které by podle mě dnes měly určitě zaznít. Po krátkém období obléhu v ekonomické a národnostní politice Sovětského svazu v 20. letech minulého století, jež se projevila posílením pozic ukrajinského jazyka, pohřebivým rozvojem ukrajinské kultury, umění, divadla, si stále uvědomil, že může ztratit kontrolu nad situací. Některé demokratické tendence v sovětské Ukrajině vůbec nezapadaly do imperialistické podstaty režimu a mohly vyvolat postupnou dezintegraci uměle a násilně vytvořeného sovětského svazu a tak bezprostředně ohrozit Stalinovu osobní moc. Za této situace se hlavním nepřítelem režimu logicky stali Ukrajinci jako nejsvobodomyslnější národ z těch, jež se ocitli pod jeho vládou. Jako národ, který kladl největší odpor kolektivizaci, sovětizaci a rusifikaci. Dokumenty, k nímž dnes získala přístup široké veřejnost, umožňují učinit závěr, že se na přelomu 20. a 30. let minulého století komunistické vedení v Sovětském svazu rozhodlo není zcela zlikvidovat ukrajinský národ, tak mu přinejmenším zasadit úder, z něhož se již nevzpomenuli, demoralizovat ho a oslabit tak, aby se už nikde nezmohl na odpor a stal se poslušným vykonovatelem vrtuchu režimu. Údery byly zákeřné, ale přesně vykalkulované, cílené, směřovaly do nejbolavějších míst ukrajinského národa. První byl veden do jeho srdce a duše, ukrajinského jazyka a ukrajinské kultury. Byla zahájena masivní rusifikace. Všechno ukrajinské bylo zakazováno a likvidováno. Likvidována byla inteligence, nositele a přední činitele ukrajinské kultury. Byla vymazána paměť národa, přepisována z historie. Byla to těžká rána, ale ukrajinský národ ji přežil. Přežil díky tomu, že měl živé kořeny, které od nepaměti vyživovaly výhonky našeho jazyka a kultury, ukrajinské rolnictví. Přes veškeré zákazy rolníci dál mluvili svým mateřským jazykem a pracovali na své rodné a úrodné hrodě. A tehdy přišel další úder, který způsobil nenapravitelné následky ukrajinskému národu, jeho genofondu. V nemocných hlavách sovětských vůdců se zrodil nápad vyvraždit ukrajinský národ uměle vyvolávým hladomorem. O tom, že to bylo namířeno právě proti Ukrajincům, se můžeme přesvědčit, když najdeme na mapě regionu postižených hladomorem, regiony, kde většinu obyvatelstva tvoří
žili etničtí Ukrajinci. Jde také mimochodem o Kubaň, která sice patřila sovětskému Rusku, ale většinu obyvatelstva tam tvořili Ukrajinci. O tom, jak vlastně probíhalo toto vyvražďování, myslím, podrobněji uvažit experti. Já řeknu jen, že cynický plán Stalina spočíval v tom, že kromě likvidace značné části nepokorného ukrajinského rolnictva na tom chtěl ještě vydělat a vyvážit na export obilí, jež bylo zabaveno. Tak se také stalo. Demokratická Evropa spokojeně nakupovala od sovětské vlády ukrajinské obily, aniž by se zamýšlela nad tím, jakou strašlivou cenu za to platí ukrajinský národ a k čemu slouží krvavé peníze. A sloužily samozřejmě k utužení komunistických represí. Přesné čísla, kolik Ukrajinců padlo za oběť hladomoru, neznám. Jde samozřejmě o milion. Podle některých odhadů až 7 milionů. Děsivé číslo. Představte si to. Na jaře 1933, kdy dosáhl hladomor svého vrcholu, na Ukrajině umíralo hladem denně 25 tisíc lidí. Každou hodinu 1 tisíc, každou minutu 17 osob. Tím samozřejmě válka stalinského režimu proti ukrajinskému národu neskončila. Obětmi nové vlny represí koncem 30. let se staly stovky tisíc Ukrajinců, včetně zbytku intelektuální elity. K tomu všemu druhá světová válka připravila o život přes 6 milionů Ukrajinců. Za oběť oběma totalitním režimům, sovětskému a nacistickému, tak padlo přes 12 a podle některých odhadů až 15 milionů Ukrajinců. Ale to už je téma pro jiný výzkum. Chtěl bych ocitovat Rafaela Lemkina, autora pojmu genocida, příslušné rezoluce OSN a Mezinárodní úmluvy. Napsal, obecně řečeno, genocida neznamená nezbytně okamžité zničení národa, s výjimkou masového vyvraždění všech příslušníků národa. Označuje spíše koordinovaný plán různých akcí zaměřených na zničení esenciálních základů života národních skupin s cílem zničit skupiny samotné. Cílem takového plánu je dezintegrace politických a sociálních institucí, kultury, jazyka, národního cítění, náboženství a ekonomické existence národních skupin a také likvidace osobní bezpečnosti, svobody, zdraví, důstojnosti a dokonce i života osob patřících do takových skupin. Bylo snad to, co Rusko podniklo proti ukrajinskému národu ve 20. století rukama totalitního komunistického režimu něco jiného než genocida? Nemyslím si. Na mezinárodní úrovni uznali hladomor za zločin genocidy zákonodárné orgány 18 zemí světa, včetně Senátu a sněmovny reprezentantů Kongresu USA, včetně Polska, Maďarska a mnoho jiných zemí Evropské unie. Poslanecká sněmovna parlamentu České republiky v roce 2007 uznala hladomor za zločin proti lidskosti a odsoudila stalinský režim za jeho kroky proti ukrajinskému národu. Proto se obrácím na Senát a poslaneckou sněmovnu parlamentu České republiky s výzvou, aby uznali hladomor na Ukrajině v letech 1932-1933 za genocidu ukrajinského národa. Jsem přesvědčen, že Ukrajinci, kteří jsou v České republice nejpočetnější národnostní menšina, náležitě ocení takový krok nejvyššího zastupitelského orgánu České republiky. Na závěr bych chtěl říci, že hybridní válka, kterou v současné době Rusko vede proti Ukrajině, nevznikla dnes. Kreml zdokonalil metody a prostředky, ale cíl zůstává stejný. Zničit Ukrajinu, ukrajinský národ, ukrajinský jazyk.
aspoň dostat Ukrajince na kolena, aby si nedovolili ani pomyslet na svou cestu nezávislosti, svůj nezávislý stát. Hladomor to byl taky jeden z prvků hybridní války Moskvy proti Ukrajině. A současná válka v Donbasu je přímým pokračováním hladomoru. Neboť právě Donbas byl jedním z regionů, které utrpěly největší ztráty. A právě sem na místo Ukrajinců umučených hladem Moskva organizována přivážela zastupce takzvaného ruského světa. Říkám to proto, že lekce historie tu nejsou jen k tomu, abychom se z nich učili. Měli by sloužit také k tomu, abychom si z nich udělali správně závěr. Doufám, že pravda o hladomoru Ukrajině v letech 1932 až 1933 pomůže civilizovanému světu, aby dospěl ke správným závěrům, co se týče aktuálních hrozeb. A nikdy více nedopustil opakování podobných tragédií. Děkuji. Vážený předsedající, pane předsedo, děkuji za slovo. Vaše excelence, vážení senátoři, senátorky, vážení poslanci a poslankyně, vzácní hosté, dámy a pánové. Je mi velkou ctí, jako zástupce vedení Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, vás přivítat na konferenci věnované záměrně vyvolanému hladomoru na území Ukrajiny v 30. letech minulého století. Již v uplynulém roce se mi naskytla možnost vystoupit v Kyjevě na 85. výročí hladomoru a pětní události připomenutí sovětských zločinů proti lidskosti na území dnešní Ukrajiny. Na úvod mi dovolte krátký úryvek. Vlak, tím jsme uháněli napříč ukrajinskou stepí, se často zastavoval. Na každé stanici se shromáždil dav zbědovaných vesničanů, kteří se pokoušeli snít prádlo a ikony za trochu chleba. Ženy nám do okem podávaly malé děti, které vypadaly příšerně. Ruky i nohy měly jako špejle, dechy nafouklá a velké hlavy na tenkém držku. Neuvědomil si to, sám jsem se ocitnul v epicentru hladomoru, který zpustošil celé oblasti a zbavila života několik milionů lidí. Poté, co jsem vzhledem tyto různé skutečnosti, mi došlo, že se stala nějaká katastrofa. Neměl jsem však ponětí ani o jejich příčinách, ani o jejich rozměrech. Toto byla slova britského novináře a spisovatele Artura Questlera při jeho návštěvě Sovětského svazu v létě roku 1932. Pro mladého a nadšeného komunistu přišlo vystřízlivění z komunistických ideálů velmi rychle. Dnes již víme, že se tehdy jednalo o státem organizované vyvezení téměř 2 milionů tun obilí z území dnešní Ukrajiny a zákaz migrace z postižených oblastí během následného hladomoru potrestem smrti, 10letého vězení nebo deportace do gulagu. Z ukrajinských vesnic bylo odvezeno nejen obilí, ale také veškeré potraviny. Lidé, kteří se snažili ukrýt bytě malé množství jídla, byli deportováni nebo rovnou zastřeleni. Konference dnešního formátu nám poskytuje příležitost zamyslet se nad všemi, kteří trpěli u diktátu sovětské totalitní ideologie po celém světě v průběhu dějin. O ukrajinském hladomoru se také řadu let nesměl otevřeně hovořit. Přičemž snaha překrucovat pravdu do propady ukrajinistickým účelům a nadřazovat zájmy jednoho národa na úkor druhých je nebezpečí, které bohužel přetrvává i v dnešní době. Jsem proto rád, že dnes Senát České republiky demokratického právního státu, platformu akademické debaty o historických okolnostech sovětských zločinů proti lidskosti. Pravda a informovaná veřejnost jsou základem svobodné občanské společnosti. Pevně proto věřím, že i dnešní konference a příspěvky, které dnes slyšíme, nám napomáhají předcházet k podobným tragédiím do budoucna. Zároveň bychom ovšem měli pamatovat na to, že poučení z vlastní historické zkušenosti je univerzální a měly překračovat hranice národních států. Konference, jakou je ta dnešní, neslouží jen debata o povaze a způsobu starých křivd, ale také jako impuls pro současné mezinárodní společenství a především představitele státu k tomu, aby důrazně vystupovali proti porušování lidských práv a svobod kdekoliv na světě. Miliony nevinných obětí hladomoru
a politiky sovětského totalitního režimu nám připomínají důležitost jednoznačného odsouzení totality, bez ohledu na její odstíny a důsledné podpory hodno demokracie, právního státu a lidských práv a svobod. Děkuji za pozornost a přeji podnětnou diskuzi. Шановні пані та панове, я хочу вам усім щиро подякувати, перш за все, за те, що ви прийшли сюди, за ваш інтерес, вашу зацікавленість до історії України, до насправді страшної, важкої, жорстокої сторінки нашого минулого, сторінки, в яку звичайний людський розум, людське раціо не може повірити, що це таке могло бути. Але, на жаль, це була реальність. Це була страшна реальність, з якою, яку ми продовжуємо пізнавати, вивчати і усвідомлювати. Для України 1933 рік став роком національної катастрофи, наслідки якої відчуваються і донині. Катастрофа, яка поставила націю на межу виживання. Що? Тому для українців Голодомор, перш за все, це трагедія, яка забрала мільйони людських життів. Але Голодомор також і соціальна інженерія, метою якої було змінити ментальність, ідентичність десятків мільйонів людей. І Голодомор – це злочин, спеціально спланований і вчинений комуністичним тоталітарним режимом з метою знищити українців як національну групу. Тобто групу, яка усвідомлювала себе як націю і готова була застояти в умову проголосити незалежність. Інструментом цього злочину було обрано вбивство голодом для найбільш чисельної нації, частини нації – селянства, разом із переслідуванням національної інтелігенції у формі політичних судилищ і чисток. Чому став можливий Голодомор? Щоб відповісти на це питання, потрібно повернутися за 20 років до тих подій. До 1917-21 років, коли на просторах колишньої російської імперії спалахнула революція, яка змила самодержавство і відкрила, здавалося б, усім народам імперії шлях до свободи і демократії. В Україні революційні події дуже швидко набули рис національної революції. Не лише боротьби за демократичні цінності, але й боротьби за власну незалежність, власну державність. Українці стали на шлях творення власної держави, і наприкінці 17-го року була проголошена Українська Народна Республіка, а в січні 18-го року була проголошена її незалежність. У той же час в Росії шляхом збройного перевороту влада захопила найрадикальніша група революційних популістів – більшовики. Під гаслами про землю селянам, заводам-робітникам вони почали насаджувати антидемократичний режим, який називали диктатурою пролетаріату. Але це була диктатура фактично однієї партії. Більше того, комуністична ідеологія пропагувала знищення великих груп людей за різними ознаками задля досягнення своїх ідей. Відразу після захоплення влади в центрі імперії більшовики починають агресію для встановлення контролю над територією колишньої Російської імперії. І впродовж кількох років, з перших вже своїх рухів, вони зустрічають актив спротив українців. Боротьба за Україну виявилася для більшовиків надзвичайно важкою. Але, на жаль, все-таки на початку 20-х років більшовики змогли окупувати більшу частину території України. На цій території було створено квазідержавне утворення Українська Соціалістична Радянська Республіка. І почався комуністичний експеримент. Ось саме втрата незалежності боротьби з більшовицьким агресором стала першою передумовою, яка зробила можливим Голодомор та інші злочини тоталітарного режиму.
Щоб втримати свою владу на окупованих територіях, більшовики на початку 1920-х років пішли на низку поступок в економічній і національній сфері. Одно з таких поступок, про яку я вже говорив, це було створення нібито Української Республіки. Іншою поступкою, загальною поступкою для всіх захоплених територій, це було запровадження нової економічної політики, яка допускала елементи ринку. Наступною поступкою це стала поступка політика коренізації, яка, тобто метою політики коренізації було залучення місцевих кадрів до складу партійних, до складу партії органів влади. Але в Україні політика коренізації відразу вийшла за межі тих рамок, які передбачав комуністичний режим. В Україні почалась епоха, бурхлива епоха національного відродження. Причому це відродження дуже швидко почало набувати рис, відмінних від російських. Найвідомішим гаслом того часу, яке нібито було сформовано в літературній дискусії поетом письменником Миколою Хвильовим, воно звучало «Гей від Москви». Гасло розуміло під собою, що потрібно запроваджувати європейські підходи, європейський стиль в літературі, але насправді його сприймали набагато ширше. Одночасно почали з'являтися концепції про колоніальний статус української економіки, про потребу національної школи і так далі, і тому подібне. Тобто процес набував надзвичайно масштабних, бурхливих розмахів. Допоки верхівці комуністичної партії в Москві тривала боротьба за владу, яка розпочалася після смерті Володимира Леніна, режим змушений був на загал миритися з цим українським людоством. Але до кінця 20-х років усю повноту влади і в партії, і в імперії зосередив Йосиф Сталін. І Сталін розвертається від ліберальних поступок НЕПу до нового комуністичного штурму. Його метою було перетворення країни РАД на найжачену зброєю військову фортецю з дисциплінованим населенням, що мало за першим наказом партії без будь-яких розумів і питань кинутись на завоювання світу для встановлення комунізму. Для цього Сталін розпочинає свою революцію згори. Її головними складовими були встановлення тотального контролю над кожним мешканцем імперії і побудова величезної, добре озброєної армії. Ринкові елементи згортають, НЕПу згортаються. Імперія починає масштабну форсовану індустріалізацію. Її завдання було забезпечення збройних сил новою військовою технікою. На це були спрямовані основні потужності заводів, що спішно будувалися. Одночасно режим посилює тиск на духовенство та релігію, а також різні групи інтелектуалів, у яких вбачає потенційних організаторів спротиву власних експериментів. Впродовж 1928-го, початку 1930-х років, в багатьох регіонах України здійснювалися арешти представників української інтелігенції під приводом вигаданих справ про підпільні організації. Вершиною даної кампанії стала сфабрикована справа Спілки визволення України, абревіатура СВУ. Справа тривала в 29-30-х роках. Спрямована проти української інтелектуальної еліти. Підсудними на процесі було 45 осіб, в більшості представники наукової і духовної еліти, колишні діячі Української Народної Республіки. Але усього впродовж та після процесу СВУ репресіям України було піддано понад 30 тисяч українських громадян, переважно представників інтелектуальної та культурної еліти. Відбулася широкомасштабна превентивна зачистка українських інтелектуалів, котрі в умовах широкого спротиву сталінській політиці могли очолити цю боротьбу. Фактично від справи Спілки визволення України потрібно вести відлік цілеспрямованих дій кремлівського керівництва на знищення українців як нації. Сталінська форсована індустріалізація вимагала величезних ресурсів, людських і фінансових. А єдиним джерелом тих ресурсів для Сталіна був визиск власних громадян. Тож імперія індустріалізувалась, а її населення зубожіло. Фактично, наприкінці 20-х років Радянський Союз переходить на картову систему. Тобто з'являється дефіцит для того, щоб забезпечити товари,
відбувався централізований розподіл цих товарів за картковою системою. Головним об'єктом висиску стали селяни, які на той час становили більшість населення. Для того, щоб уможливити безперешкодний грабунок села, влада бере курс на суцільну колективізацію селянських господарств, а також на знищення найбільш заможних, а тому економічно незалежних господарств, яких називає корпульськими кулацькими. Наприкінці 1927 року 15-й з'їзд УКПБ прийняв рішення на курс, про курс на колективізацію сільського господарства, а в січні 1928 року режим запроваджує насильницькі хлібозаготівки. Вони запроваджувалися як надзвичайний захід, але відразу стали постійними. Суть з тих хлібозаготівок полягала в тому, що держава встановлювала дуже низьку символічну ціну на зерно, збіжжя, і примусово змушувала селян віддавати оце збіжжя у наперед визначених державою обсягах держави. Тобто селяни були позбавлені права вільно розпоряджатися результатами своєї праці, змушені були фактично безплатно віддавати їх державі. Натомість вони мали купляти промислові товари, знову ж таки, за спеціально завищеними цінами. Така була диспропорція, як елемент визиску селянства. Звичайно, такий підхід спричинив активний масовий спротив селян. Так? І тому наступним кроком режиму стало запровадження колективних господарств, колективізація. Але перед тим, паралельно з колективізацією, розпочався і процес ліквідації корпурів як класу, тобто ліквідація корпурських господарств. Ці господарства, які становили близько 5% всіх господарств, були оголошені експлуататорськими, їх розділили на кілька категорій, і від того, в яку категорію потрапляло господарство, власників депортували або на північ, в Сибір чи в Казахстан, або за межі району чи області. Наслідок такого розкорпулення фактично було знищено понад 350 тисяч найбільш економічно ефективних господарств. Тобто 1,5 мільйона людей було фактично пограбовано. Майно, пограбоване, це конфісковане майно, передавалося новостворюваним колгоспам. Результатом насильницьких змін в економіці стало, з одного боку, створення важкої промисловості та стрімке нарощування військової сили, а з іншого – падіння продуктивності праці, втрата зацікавленості в її результатах, особливо в сільському господарстві. Дії режиму викликали бурхливе невдоволення населення в різних регіонах СССР. Найгостріший спротив чинився в Україні, яка мала досвід власної державності 17-20 роках. Тут на біограмі видно, наскільки різні прояви спротиву були активними в Україні, як вони переважали інші регіони Радянського Союзу. І це є одним із тих факторів, на основі яких фактично і був прийнято рішення про знищення, винищення голодом українського населення. Пік селянського спротиву режиму припав на лютий-березень 1930 року. Тоді всю Україну охопили стихійні волинки. Тобто форми переважно ненасильницького спротиву, коли влада виганялася з села, коли майно колгоспів розбиралося селянами назад, коли селяни виходили з колгоспів, коли відбувалися на спочатку мирні масові протести. Причому особливістю тих протестів було те, що провідну роль в цих протестах відігравали жінки. Це виходило з логіки патріархального суспільства, коли протест чоловіків сприймався як щось загрозливе, і до таких протестів зразу застосовували військову силу. До жінок військову силу не завжди наважувалося застосовувати, і в результаті
завдяки цьому села, селяни змогли от, забирати назад, збирати на дно колгоспів. Але насправді цей рух отримав, звичайно, був стихійний, масштабний, але він охопив, за підрахунками вчених, більше мільйона українських селян. Знову ж таки, діаграма, на діаграмі показано співвідношення чисельності тих протестів, які відбувалися в Україні і в інших регіонах СССР, а також зразки зброї, якою використовували повсталі селяни для захисту чи боротьби з владою. В результаті цього масштабного спротиву в 30-му році на території України зафіксували органи, репресивні органи зафіксували понад 4 тисячі масових протестних виступів. Стало те, що Сталін на півроку фактично відмовився від колективізації. І більшість селян вийшли з своїх колгоспів. Проте наприкінці 30-го року колективізація була відновлена. Але цей урок 1930 року, який отримав Сталін, він показав, що становище в Україні насправді для режиму є хитким. Що українське селянство, яке не спішить в колгоспи, яке думає про власне господарство, якщо посовти загальний термін, про фермерського типу, про наявність української інтелектуальної еліти, яка ставить питання про свій особливий шлях, все це переконувало Сталіна, що ситуація в Україні є критичною і з Україною потрібно щось робити. І впродовж 31-32 років Сталін повернувся до колективізації за рахунок переважно економічних методів, коли вступали в колгосп, створювали достатньо нестерпні умови для господарювання. Все-таки наприкінці 31-го року понад 70% господарств України було фактично війшло в колгоспи. За рахунок цього Сталін отримав і режим отримали можливість забирати ті обсяги зерна, збіжжя, всього вирощеного селянами, які вони хотіли. В результаті в зворожаї 1931 року було забрано понад 40% зібраного врожаю. На весну 1932 року в Україні почався голод. Він тоді охопив значну частину лісопасових районів. Впродовж весняних місяців померло, за оцінками вчених, до 200 тисяч людей. І тоді ж починається, весною 32-го року, починається нова хвиля протестів. Більше того, ця хвиля протестів хоча була масштабніша, ніж в 30-му році, але однозначно показує, що центром спротиву діям тоталітарного сталінського режиму є фактично одна Україна. Понад 50% за перших 7 місяців 1932 року понад 50% всіх протестних виступів в Радянському Союзі масово припадало на Україну. Головною причиною кризової ситуації, що сталася в Україні на той час, була неефективна колгоспна система. Селяни, котрі працювали за умовні трудодні, не мали жодного зацікавлення виконувати роботу якісно. А керівництво колгоспів, що рекрутувалося переважно з партійних активістів, часто виявлялося некомпетентним та неефективним. Місцеві керівники у своїй роботі воліли не проявляти власні господарської ініціативи, а орієнтувалися на вказівки партійних органів, навіть якщо вони суперечили здоровому глузду. З області та району сказали садити пшеницю, всі садили пшеницю. Сказали, незважаючи, є можливість, є умови, буде рости, не буде рости. Тобто, і в принципі, і такий підхід до господарювання, звичайно ж, привів до того, що вже в 32-му році урожай в Україні був зібраний набагато менший, ніж в 31-му році. Тож результати колгоспного господарювання вже на весну 32-го року виявилися плачевними.
ті, що засіяли, поросли бур'яна. Та й збирання врожаю супроводжувалося численними втратами через неефективну реорганізацію. До того ж, давалися знаки відсутні зацікавленості рядових колгоспників в результатах праці. Як би ти не старався, все рівно увесь хліб села вивезли. Таким було переконання більшості селян. Але в усьому цьому вище партійне керівництво бачило злий умисел і саботаж українців. Отож було, було потрібно покарати та перевиховувати їх. Голодування мало навчити українських селян уму розуму, як це мимохідь згадав керівник Компартії України Станіслав Косіор у 33-му році. На слайді представлена відома, сумно відома цитата Сталіна з його листа Кагановичу з серпня 1932 року, в якій він говорив, що справа в Україні йдуть геть як погано, і завершував цей свою телеграму лист висновком, що Україні потрібно щось зробити, інакше Україну ми можемо втратити. Фактично, ось з цього листа ми можемо вести і розмову про те, про підготовку спеціального плану, спеціального замислу про повинищення українського народу. Таким чином, метою Сталіна було винищити український народ шляхом фізичного знищення частини українського селянства, для того, щоб унеможливити в майбутньому будь-який спротив режиму. Як же був вчинений злочин геноциду голоду? Хоча якогось одного єдиного документу, в якому би цей план по винищенню українського народу був би зафіксований, звичайно ж, не існує. Але усі подальші кроки кремлівського керівництва засвідчують, що діяли вони саме за ретельно розробленим планом. Організований ними голодомор фактично був спеціально спланованою і ретельно замаскованою каральною операцією. Уважний аналіз дій тодішньої влади дає змогу підтворити задум цієї страхітливої спецоперації. План в цілому включав три головних етапи. Підготовку, вбивство і замітання слідів. Крім того, була розроблена ціла система заходів прикриття. Першим кроком до майбутнього вбивства голодом було встановлення для України ще в липні 32-го року завідомо нереальних планів хлібопоставок із врожаю 32-го року. Ця свідомо закладена нереальність планів з одного боку дозволяла забрати усе вирощене, а крім того, створювала ґрунт для майбутніх звинувачень українців в саботажівських шкідництвах. А ще дозволяла владі застосовувати різні маніпуляції. Так, в серпні, вересні Сталін нібито зменшував цей нереальний план. Але зменшення було використано для того, щоб перерозподілити поставки і накласти додаткові поставки на ті колгоспи, які виконали перший план. Так і вони в результаті після зменшення загального плану опинялися в ситуації, що вони знову винні держави. Сама операція з покарання українців-саботажників, вочевидь, була затверджена восени 32-го року. 22 жовтня політбюро Всесоюзної комуністичної партії більшовиків відряджає Україну, цитую, з метою посилення хлібозаготовок В'ячеслава Молотова на чолі спеціальної групи. Це дуже важливий момент. В'ячеслав Молотов був голова Раднаркому, тобто слова сучасними термінами прем'єр-міністром Радянського Союзу. І наш станом на жовтень 32-го року в голови уряду Радянського Союзу не виявилось більш важливого справи, більш важливої роботи, аніж очолювати групу по посиленню хлібозаготовок в Україні. Тобто це вже навіть призначення такої посадової особи в Україну свідчить про виключну увагу, виключні завдання, які сталися перед ним. Отож, перед комісією Молотова де-факто стояло три завдання. Перше – забрати якомога більше хліба.
Друге, підготувати ґрунт для звинувачень всіх українців в саботажі. І третє, організувати ефективну репресивну систему для майбутнього вбивства голови. Дозволю собі процедурувати. Отже, під впливом Молотова починаються штампувати різні рішення, які запроваджували цей механізм вбивства Молотова. Особливо спусковий крючок вбивства Молотова було фактично натиснуто 18 листопада 1932 року, коли Політбюро Комуністичної партії Української УССР приймає цілу низку рішень про створення посильних бригад, про запровадження режиму чорних дощ, коли села блокувалися, про запровадження натуральних штрафів, коли за недостатки зерна дозволялося забирати інші продукти і так далі. Про мобілізацію партійних кадрів на боротьбу за хліб. В результаті починаються спецоперації по виявленню і контрреволюційних елементів, і по фактично по проведенню обшуків. З кінця листопада 1932 року обшуки, пошук ям стають основним методом вилучення хлібозаготівлі. От ілюстрації, як це відбувалося. Створюється інститут уповноваження, коли партійним функціонерам призначали уповноваженим хлібозаготівлі в селах, і вони отримували всю повноту влади і не несли жодної відповідальності. В грудні 1932 року влада переходить до повного вилучення харчів українських селян. ЦК ВКП обирає Україну Лазаря Кагановича для посилення хлібозаготівлі. Ось тут є, звичайно, цікава цитата зі щоденника Кагановича під час його поїздки в Україну, де він пише, що в морду, звичайно, пити не слід, але вміло проведені обшуки дадуть результати. 14 грудня 1932 року вищі органи влади СССР ухвалюють таємну постанову про хлібозаготівлі в Україні, в Північному Кавказі і Західній області. Хоча назва постанови говорила про хлібозаготівлі, але основною її цілями чи основним змістом її було – це заходи про припинення українізації, про переслідування петлюрівських контрреволюціонерів і тому подібне. Ця постанова однозначно говорить про спеціальний умисел по знищенню фактично антиукраїнське спрямування Голодомору. Наприкінці 32-го року з українських колгоспів, з українських сіл вивозять всі запаси харчів, навіть всі запаси зерна, навіть посівний матеріал. Тобто в грудні забрали посівний матеріал, фактично позбавивши можливість здійснювати весняну посівну кампанію. 1 січня 1933 року з'являється своєрідна телеграма політбюро ВКПБ про те, що фактично ультиматум українським селянам. В телеграмі говорилося, що той, хто не віддасть зерно, до цього будуть застосовані найжорстокіші репресії. І зразу за цією телеграмою почався нова хвиля обшуків. Тепер вже в селянських дворах забирали не лише зерно, забирали усе, що могли знайти. От в січні 1933 року було фактично забрано останні рештки харчів українських сел. Українське село виявилося приреченим на смерть. І наприкінці 1933 року влада переходить до третього етапу свого злочину – це до замітання слідів. В Україну другим секретарем Республіканської компартії, а фактично керівником України, призначають Павла Постишина, який має перед собою знову ж таки кілька завдань. Перше – організувати посівну кампанію. Друге – не допустити витоку інформації. І третє – все-таки добити України.
українське Україна. Перед тим, 22 січня, з спеціальною постановою, знову ж таки, забороняється виїзд селян з України і Північного Кавказу, знову ж таки, з регіонів, переважно населених українцями. В лютому забороняється взагалі говорити про продовольчі труднощі. З лютого для забезпечення посівної кампанії центр, імперський центр починає Україні виділяти певну допомогу. Але це була, по-перше, насіннєва допомога. В грудні забрали посівний матеріал, в лютому починають давати там, де потрібно. Друге, це продовольча допомога, яка призначалася спочатку лише партійним і колгоспним активістам. Згодом, під час посівних робіт, дозволялося видавати її лише тим, хто працював на полях. І годували тих, хто працює прямо в полях. Тобто діти, старі, одноосібники, нечлени колгоспів, знесилені, які не могли виходити на роботу, вони були позбавлені цієї допомоги і фактично приречені наслідки. Впродовж 33-го року стрімко зростає смертність, яка досягає максимуму в червні 33-го року, коли за підрахунками демографів від голоду в Україні померло близько мільйона людей. З другої половини... Sorry, I know it's very important, but this is... Yeah. З другої половини 33-го року вимерлі від голоду села починають заселяти колгоспників з російських областей і з Білорусі. Більше того, наприкінці того року, для того, щоб приховати інформацію, книги реєстрації смертності сільрад забирають. Фактично вони були засекречені і доступ до них в Україні отримали аж 75 років після тих подій. Отож, чи досягнув Сталін своєї мети? Голодом було вбито мільйони людей. Десятки мільйонів пережили цю трагедію. Вона змінила їхню психологію. Недарма Джеймс Мейс, дослідник американського походження, назвав українців постгеноцидною нацією. Але Сталін все-таки не зміг досягнути того, що він собі прагнув. Українців не було знищено як національну групу. Українці продовжили своє існування і в 1991 році відновили свою незалежність. Сьогодні Україна продовжує своє відродження, і ті події, які є сьогодні в Україні, і акція «Україна без пушки», «Помаранчева революція», «Революція гідності», сучасний спротив російській агресії говорить, засвідчують, що українці долають цей постгеноцидний синдром, який пережили наші предки. На цьому слайді коротко я представив той шлях, який пройшла Україна у відновленні своєї пам'яті про Голодомор. В Україні Голодомор визнано і засуджено як геноцид, як злочин геноциду. В Україні встановлюється пам'ятники меморіалу жертвам Голодомору. І в Україні щороку, кожну 4-ту суботу листопада, на загальнодержавному рівні, якщо мовить пам'ять жертв Голодомору, і в той день українці і біля меморіалів, і у своїх вікнах, в своїх домівках запалюють свічки на вшанування пам'яті всіх тих мільйонів, які було вбито голодом в 32-33. Усім дякую за увагу. Дякую і перепрошую, що затримав час. Časovou tísní nebudeme muset tolik trápit. Chtěla bych především poděkovat organizátorům konference za přípravu, jakkoliv to téma, kvůli kterému jsme se dnes tady sešli, je velice příznivé. Domnívám se ale, že znalost těch minulých katastrof posiluje naši schopnost odolávat jejich opakování v budoucnu.
a proto příležitost uvažovat nad tím, co mohou politickým debatám nabídnout výsledky historického bádání nebo odborného bádání, velice vítám. Je důležité si připomínat, že strádání obyvatelstva hladem a materiálním nedostatkem představovalo charakteristický rys bolševického režimu. První masivní hladomor zachvátil sovětské Rusko ještě v občanské válce, poslední letech 1946 až 1947. Jednalo se tedy o opakované selhávání bolševického státu v jeho základní povinnosti vůči v něm žijícím obyvatelům. Šlo také zřetelně o komplexní systémový problém, jak jsme právě mohli slyšet výkladu mého předřečníka, který zahrnuje množství sfér a rovin bolševické politiky. Ve svém vystoupení bych se chtěla zaměřit právě na hospodářskou složku tady toho komplexního problému, protože bývá zmiňována jako základní a myslím, že stojí za to shrnout krátce ty hlavní body. Dovolím se začít krátkým odkazem na klasiky, a to na Georga Friedricha Wilhelma Hegla, který pojmenoval sílu, která žene dějiny vpřed světovým duchem. Podle Marxe však jsou naopak strujcem vývoje světa materiální změny a ekonomika tvoří základní veškerý díl ve společnosti. Bolševický sociální experiment si z téhleté duality světa zvolil právě inspiraci marxismem. Výrobní podmínky, výrobní síly a vztahy proto vždy poutaly mimořádnou pozornost bolševiků a diskuze o nich měla schopnost vnést vnitrostranické soupeření o moc. Vladimír Lenin nasměroval bolševickou hospodářskou politiku k masivnímu zestátnění majetku původních elit carského Ruska a zahraničních investorů a k prudké změně finančního systému. Teoreticky měla tato opatření prospět pracujícím, takzvanému proletariátu, fakticky však napomohla vzniku diktatury jedné politické strany, která v momentě, kdy si uzurpovala moc, neměla podporu většiny obyvatelstva. Spolehala na to, že spěšné hospodářské změny a rychlé rozšíření revoluce do zahraničí dokáží tento deficit legitimity brzy zahladit. Sovětské Rusko se propadlo do občanské války a válečného komunismu, když se pak ta vize původní bolševická světové revoluce rozplynula. Bolševici začali v reakci na tak zásadní strategickou krizi budovat svůj stát jako svého druhu standardní součást mezinárodního systému. A tuto ideologickou revizi nutně provázely bouřlivé stranické diskuze právě o tom, jak sformovat hospodářský systém toho, co se do budoucna mělo stát sovětským státem. A to tak, aby přesly nutné odstupky pro to, aby mohl ten sovětský systém fungovat ve standardním mezinárodně akceptovaném formátu státu. Bylo nutné z pohledu bolševiků vlastně zachovat přes ty ústupky nějaký prostor nebo způsob pro budoucí realizaci utopické vestřední společnosti, tak jak byla původně narýsovaná bolševiky. Zničení, které mu tehdy válkami a epidemiemi rozvrácené bývalé ruské impérium čelilo, bylo v odborné literatuře obšírně popsáno a s odkazem na minimální manažerské zkušenosti a převážně ideologicky jednostrannou teoretickou přípravu bolševických představitelů, kteří hledali ze vzniklé situace východisko, si tedy mohou dovolit shrnout jen základní body té rozsáhlé diskuze, která tehdy sovětské Rusko a Sovětský svaz ovládala. Za prvé, všichni se shodovali, že je třeba stát hospodářsky stabilizovat a hledali způsob, jak podpořit revoluční elán v zaostalé zemi, která nebyla pro proletářskou revoluci podle Marxových kritérií zralá. Ideologicky zde stál na prvním místě problém vztahu mezi dělnictvem a zemi dominujícím rolnictvem, kterému byla sotva přidělena půda. Jednalo se zde také o praktické problémy, a to jak zajistit, aby venkov zásoboval základy bolševické moci ve městech a v továrnách, a jak srovnat rozdíly mezi venkovem a městy, aby byla zajištěna akumulace kapitálu pro industrializaci země. Všichni rozhodující bolševičtí představitelé také chápali, že sanace společnosti bude mimořádně obtížná, pokud se nebude moci opřít o pomoc někdejších odborných elit, zahraničního kapitálu a technologií. I v tomto bodě se tedy skrývala mimořádně závažná výzva bolševické ideologii
a i v tomto bodě se řešení nalezlo ve využití ideologií ostrakizovaných nerevolučních prvků hospodářství. Třetím bodem, do kterého si dovolím zhrnout tu diskuzi, je fakt, že jakkoliv se bolševici shodovali na tom, že marxistickou teorii je třeba přizpůsobit sovětské praxi, rozcházeli se ve stanovení hospodářských priorit. Vytvořily se takové dva tábory, první z nich kolem Nikolaje Bucharina, Alexeje Rykova a Michala Tomského, se domníval, že rolníky lze pro rozsáhlé společenské změny získat a upřednostňoval pomalejší rozvoj země, zvýšení výkupních cen zemědělských produktů, podporou místních trhů a promyšlenými investicemi primárně do lehkého a spotřebního průmyslu za samozřejmě nepřísné státní kontroly. Ten druhý tábor byl daleko radikálnější, jeho centrem byl Lev Trostský a Jevgenij Preobraženský, kteří v revoluční potenciál rolníků naprosto nevěřili, navrhovali tvrdou politiku tzv. Vnitřní kolonizace a podle jejich návrhů mělo tak dojít ke združstvení, mechanizaci zemědělství, proměně zemědělství v součást centrální státní ekonomiky, která by pak dokázala zajistit kapitál pro investice do zbudování velkých průmyslových kapacit. A ty, jak Trocký i Preobraženský doufali, by dokázali vlastně proměnit charakter sovětského venkova a zajistit prostředky až k dodatečnému zvýšení životní úrovně obyvatelstva. Bolševikům dostupné prostředky byly v roce 1921 z rozhodnutí 10. bolševického sjezdu, nebo sjezdu bolševické strany, omlouvám se, nasměrovány k podpoře spotřeby a tedy životní úrovně obyvatelstva. Nová ekonomická politika dokázala obnovit zemědělství a stabilizovat finančnictví. Problémem zůstaly disproporční investice do průmyslu, chybná cenová politika státu a jeho neschopnost stanovit a účinně prosazovat ideologicky přijatelnou mezdu hlavních rolníků. Ve válečné hrozbě po 1927 proto sovětský trh neobstál a zhroutil se. Desítky milionů obyvatel museli být zásobovány ze státních skladů prostřednictvím lístkového systému, přičemž potravin, které byly takto distribuovány, stále ubývalo. Na přelom roku 1927 a 1928 proto byly k zajištění zásobování měst proti údajným sabotérům na venkově nasazeny rekvírovací oddíly. Ruský historik Oleg Chlebňov cituje jejich heslo a svém novém životopise Stalina, ten vyšel před dvěma lety, tak je trochu starší než je ta knížka, která vyšla nedávno od Anne Applebaum, ale určitě stojí za to, abyste se na něj také podívali. A tento nový životopis Stalina Olega Chlebňova zmiňuje heslo těchto rekvírovacích oddílů, cituje je jako vynucují, vy až dýmej. Do regionu rekvírovací oddíly provázely členové centrálního stranického vedení, aby sami nutili místní stranické funkcionáře jednat v zájmu centrálního aparátu, nikoli v prospěch regionů, které měly řídit. Na Ukrajinu tehdy zaměřil, jak kolega zmiňoval, první tajemník moskevské stranické organizace Vyacheslav Molotov. V této době ovšem to jeho hlášení Stalinu by se dosud neslo v určitým způsobem v jistém smyslu klidném tónu. Brutalitou naopak proslul zatím především Stalin, který strávil 3 týdny na Sibiři. Ve stranickém politbyru pak v dubnu 1929 prosadil s podporou tajné policie prudkou změnu hospodářství, tzv. První pětiletý plán, který už tu byl zmíněn. Politbyro opustili zastánci tzv. Pravice, ty, které jsem zmiňovala jako zastánce té měkčí bolševické hospodářské politiky. A součástí platného trestního řádu se pak stalo i nařízení ochraňující společenské vlastnictví. Dalším prvkem, který vstoupil do toho právního řádu Sovětského svazu, byly právě systematické konfiskace a ty nepřestávaly venku zbavovat nejenom produkce, ale i osiva a zároveň samozřejmě i motivace pracovat, protože všichni věděli, že co vyrobí, tak jim bude velmi rychle zabaveno. V důsledku toho klesala produkce venkova a v reakci na to rostla brutalita těch rekvírovacích oddílů, protože se domnívali, že úroda je třemi zpodívána. Detailně tu brutalitu a způsob zacházení rekvírovacích oddílů s místními populací
popisuje právě obavu, tak já se o tom tady zmiňovat nebudu. Faktem je, že Stalin už na přelomu let 30-31 dostával na stůl informace od tajné policie, že v regionech se vyskytují hladoví lidé, odbulí od takového hladoví a že by se situace měla řešit. Pokud jde o Gruzii, tam Stalin přistoupil ke snaze ne ke zastavení toho svého tlaku na venkov, ale ke snaze shromažďovat intenzivněji v těch státních skladech obilí a potraviny, aby mohlo docházet k lepšímu zásobování obyvatelstva. V roce 32, na začátku roku 32, taky odsouhlasil určitý nákup obilí v zahraničí. Bylo to ale naposledy a rozhodně se nejednalo o množství, které mohlo zabránit té hrozící katastrofě. Systém prvního pětiletého plánu bylo smyslem prvního pětiletého plánu bylo vytěžit zdroje ze sovětského zemědělství v prospěch rychlé industrializace a zbudování těžkého průmyslu. Očekávalo se rovněž, že dojde k masivní urbanizaci státu. Prostředků bylo třeba stále více, protože pětiletý plán se rychle změnil na čtyřletý, jeho cíle narostly o 50% a nakonec se strojnásobily, aby podpořili stavební interpretaci teorie budování socialismu v jednom státě. To je to, na co jsem odkazovala v úvodu, jak se i ideologie bolševiku nebyla připravená na budování jednoho rámce politického, byla namířená v tom, že proběhne světová revoluce a ve chvíli, kdy světová revoluce se prokázala jako iluzorní, tak vytvořit státní mechanismus bylo klíčovým problémem. Stalin se rozhodl, že právě teorii budování socialismu v jednom státě, přednostní zbudování socialismu v jednom státě, je možné podpořit socialismus do budoucna, jakmile se tedy rozšíří a upevní právě v tom jednom státě. Akumulace nezbytného kapitálu měla být zajištěna exportem obilí v letech 1931 a 32. Prostředkem jeho získání byla právě kolektivizace, kterou Stalin z roku 1929 vyložil jako okamžitý nástroj ke zničení kulaků jako třídy. Situace tu eskalovala, kulakem byl jakýkoliv zemědělec, který využíval nájemné práce nebo mechanizace. Na Ukrajině jich ke květnu roku 1929 bylo nalezeno 71,5 tisíce. Došlo k hromadnému a živelnému slučování rolnických hospodářství do kolchozů za současné stigmatizace schopnějších a majetnějších rolníků jako spekulantů a kulaků. Do března roku 1930 bylo v celém Sovětském svazu skolektivizováno 55% zemědělských hospodářství. Plán kolektivizace byl komisemi ústředního výboru schválen teprve dodatečně, to je myslím zajímavé, s návrhy na zmírnění postavení zemědělců a jakési usnadnění toho údělu, který je podle pětiletého plánu čekal. Byl to ale Stalin, kdo diktoval termíny a ve vybraných případech je zkracoval. Odmítal také umožnit kulakům vstup do kolchozu. Na jeho příkaz byly systematicky na Sibiř a do Kazachstánu, jak jsme slyšeli, vystěhovány 10 000 rodin. Jejich členové byli rovněž zavíráni do věznic a pracovních táborů, či přímo zabíjeni. Jindřich Jagoda řídil operaci za tajnou policii. Už v říjnu roku 1931 Stalinovi oznamoval, že akce vysvětování kulaků byla ukončena. Jen za polovinu roku 1930 šlo podle jeho evidence o 372 tisíc, celkově o 1,16 milionů přesídlených osob. Do poloviny roku 1933 tento počet vzrostl na 2,5 milionů. Venkov tak v kolektivizaci přišel o lidi, s nimiž z oblastí, kde dříve úspěšně hospodařili, zmizely i jejich znalosti a vztah k půdě. Celkově bylo kolektivizační kampaně postiženo až 6 milionů lidí a na Ukrajině se jednalo o 62 tisíc vysídlených rodin. Napočítali jsme 71 tisíc kulaků a 62 tisíc rodin bylo vyvezeno. Dokážete si jistě představit, jaká hospodářství tedy zůstala obhospodařována původními rolníky. Souběžně s vysvětlováním represi podléhla i ukrajinská inteligence. Netýká se to přímo hospodářství, ale myslím, že ta souvislost těchto akcí je zřetelná a upozorním tedy, protože kolega už tuto záležitost zmiňoval,
jména historika Jamesa Macea, který souběh těchto akcí vyložil jako nenáhodný útok proti ukrajinské identitě, jazyku a ukrajinskému rozumění dějina a obvinil z něho Stalina, který podle jeho výkladu cílil na dosažení absolutní moci. Ač sovětské zemědělství skutečně rychle tvořily jen kolchozy, sovchozy a rolnické zákoníky, Vendlov se nevzdal bez protestu. Rolníci vybíjeli dobytek, aby ho nemuseli odvést v kolchozu, nebo zkrátka, protože neměli trmivo. Otevírali kostely, vraceli majetek kulakům a kolchozy se snažili znovu rozložit. Stalin reagoval novým teoretickým příspěvkem, podle něho budování socialismu a přibližování se tohoto cíle provokovalo zesilování odporu jeho nepřátel. Proto Stalin vyzval zostření třídního boje a této linie se držel i poté, co tajná policie začala právě, jak zmiňovala od roku 1931, upozorňovat na rostoucí hlad na severním Kavkaze, Kazachstánu a na Ukrajině. Nahradit konfiskace obilí povinnými dodávkami státu ale Stalin odmítl a dále pokračoval v exportu obilí. V prosinci roku 1932 začal mobilitu sovětského obyvatelstva omezovat nový systém registrace pobytu. Pohyb městského obyvatelstva byl vázán na nově zavedené vnitřní pasy, na které venkované ovšem neměli nárok a legálně teda nemohli svá bydliště opouštět a byli připoutáni k tomu regionu, který přicházel stále více o potraviny, znovu jak jsme slyšeli. Krátce předtím přijel na Ukrajinu Vyacheslav Molotov a pod jeho vlivem vedoucí ukrajinské orgány schválili 9 norem, které situaci dál zhoršovaly. Já tady zmíním jenom jednu, protože už jsme zase o tom více slyšeli, a to normu, která zakazovala lidem vlastnit třeba mlýnky, aby si nemohli doma nabít z těch 5 klácků, které ani nesměly elegantně sebrat z pole, tak aby si nemohli nabít žádnou mlýnku. Takže si dokážete představit, do jakých detailů potom šla ta persekuce v případě rekvírování potravin, pokud ti rekvírovací oddíly přišly do některé domácnosti. Hladomor, který za těchto podmínek zachvátil část Sovětského svazu, trval do sklizně roku 1933 a podle nejvyšších odhadů stál život až 7 milionů lidí. Mimořádně intenzivní odpor kolektivizační kampaně kladly obyvatelé Ukrajiny, kde se konala polovina výtržností zmiňovaná. Anne Applebaum považuje tyto protesty a dřívější existenci ukrajinského nezávislého státu za občanské války za příčinu, proč Stalin nereagoval, když mu z Ukrajiny začaly přicházet zprávy o katastrofické zásobovací situaci. Podle jeho názoru souvisela kolektivizační kampaň s ukončením politiky ukrajinizace, měla protiukrajinský charakter a Stalin směřoval k vynosí 4 milionů obyvatel, čili potvrzuje ty výzkumy Mysovy, které se zmiňovala před chvilkou. Tento názor většina ruských historiků nezdílí, to je potřeba asi zmínit. Domnívají se, že při kolektivizaci šlo o třídní cíle a ne o cíle nacionální nebo národní. Oleg Chlebnik, jeden z těch velice respektovaných ruských historiků, kterého jsem zde zmiňovala, vysvětluje mimořádný tlak na Ukrajinu jednak polovičním podílem této tradiční uhelnářské oblasti na sovětské produkci a jednak antisovětským naladěním tamního rolnictva. Stalin podle něho na Ukrajině také velice citlivě vnímal revoltu v pohraničních oblastech, protože se obával vměšování Polska do záležitostí Sovětského svazu. První pětiletka skončila v prosinci roku 1933, v době, kdy ve světě vrcholila hospodářská krize. Já vzhledem k dalšímu příspěvku, který bude následovat, si dovolím zmínit jednoho Čecha, který výslednou situaci popsal, jejím známý Julius Kučík, který v říjnu roku 1934 napsal. Pro Sovětský svaz neexistuje nezaměstnanost, neexistuje hospodářská krize, průmysl celého Sovětského svazu se zdvojnásobil v necelých 4 letech. To je růst, jakého nezná historie. Každý pracující je tu živým důkazem, že bohatství země se rozvíjí pro něho. Vidíme ho v cifrách i jen za poslední 3 roky. Od roku 1930 stoupla průměrná mzda dělníků o 54%, procent ve všech továrnách, ve všech závodech, na povrchu je zavedena 7 hodinová doba pracovní a v podzemí 6 hodin práce.
Každý den se plní výklady obchodu novým zbožím, každý měsíc vyrůstají nové obytné domy pro pracující. Každý den vidíte větší a větší masu v nových šatech, z nových látek. Vidíte je v továrnách a restauracích, denně vidíte na nich živých lidech, jak roste blahobyt všech. Slyšeli jsme už v minulém referátu, že ta skutečnost byla trochu jiná. Ohromné investice do strojírenství, zbrojní výroby a energetiky měly velice extenzivní charakter, provázela je obrovská inflace. Obrovské stavby vznikaly ve spěchu, často bez projektové dokumentace, což se projevilo na jejich kvalitě. Pro chaoticky dovezené technologie se často nenacházelo uplatnění. Skutečná výroba se v některých odvětvích snížila. Výroba oceli, ta proklamovaná, po proklamovaný terč toho těžkého průmyslu, se na místo 17 milionů tun snížila na 6,2 milionů tun. Nafta, výroba nafty klesla na polovinu, traktory, to mám třeba ještě uvedené, ty ze 170 tisíc šly na 49 tisíc a podobně klesl počet vyrobených automobilů. Cíle spotřebních odvětví průmyslu se dokonce podařilo plnit jen na 40 až 85%. Zbrkle vytvářené kolchozy postrádaly zkušenosti i techniku nutnou pro úspěšné působení v zemědělství. Produkce obilí tak nepřekonala v krizových letech 50 milionů tun, později 70 milionů tun. Přičemž průměrná úroda carské éry byla přes těch zmiňovaných 70 milionů tun. Vybití skotu způsobilo, že také živočišná výroba dosahovala předválečné úrovně jen velmi těžko a podařilo se jí to až v roce 1937. A produkce let z 1927-28 byla překonána teprve v 50. letech. Konečně zmiňovaná urbanizace v Sovětském svazu proběhla. Ve 30. letech se počet městského obyvatelstva přehoupl přes 30 milionů, z nichž většinu tvořili původní venkované, kteří z domova odešli na začátku kolektivizace a získali práci v nových továrnách nebo na stavbách. Města však nebyla na jejich příchod připravena ani vybavena, chyběly ubytovací kapacity, rostla drobná kriminalita, alkoholismus a naopak padala pracovní morálka a produktivita práce. Stalinská hospodářská politika tak na místo fučíkem avizovaného blahobytu utvrdila režim osobní Stalinovy diktatury. Násilí, užité potlačení nejúčetnější části tradiční společnosti dalo vzniknout rozsáhlému represivnímu aparátu a kolektivizace rozbila tradiční vazby ve společnosti, atomizovala ji a usnadnila její manipulaci. Pozitivní zprávou u ukrajinské společnosti je, že se jí podařilo najít způsob, jak se s touto situací vyrovnat. A já se domnívám, že je důležité zjistit, jak se to podařilo. Děkuji vám. Které podobně jsou oběma experty, kteří se budou mluvit, tak jsem si dovolil požádat Davida Svobodu, aby vystoupil jako první. Je to z konečních důvodů, o které vám tedy už děkuji. Tak vážené dámy, vážení pánové, za prvé já doufám, že se mi podařilo nějak způsobit svůj tělesný vzrůst těmto technickým možnostem a slyšíte mě. Mikrofon se zdá být někde pode mnou hluboko, ale zřejmě mě slyšíte. Bezvadné. Mám pro vás dobrou zprávu. Já se domnívám, že se do limitu 20 minut, které jsou stanovené, je to tak, že se do něj vejdu a to tak, že možná pohodlně bude to taková má životní premiéra, kdy budu schopen nezatěžovat obecenstvo příliš leplým vyprávěním. Každopádně děkuji svým předřečníkům, protože myslím, že téma perfektně uvedli. Skoro se mi i zdá, že ačkoliv někdy jejich referáty mohly být tematické a rámcově si navzájem blízké, tak se tak jaksi zvláštním způsobem propojil původního tedy toho Stalinova centra a tak dále. Nic takového ode mě naštěstí neuslyšíte. I já sám se kloním k historikům, kteří tento zločin řadí do množiny genocid. To, o co mi ovšem jde, a to, čeho se jako vědec prostě nemohu zbýt, je zamyšlení nad právními souvislostmi a vývojem určitého právního myšlení, které vneslo do západního do světového povědomí pojem genocidy. Protože se to vlastně v té ukrajinské otázce velice vztahuje a proto, že my můžeme mít o to spíš
spíše jasno a o to lépe poznávat a promýšlet ty specifické ukrajinské okolnosti, když se nad tím vším zamyslíme i z hlediska práva nebo z hlediska toho, jakým tehdejší právo zločin genocidy ošetřovalo a definovalo. Myslím si, že nás čekají opravdu zajímavé chvilky a že budeme právem rozčileni. Samozřejmě neříkám vám žádnou novinku, když zde pravím, že za pojem genocida vděčí lidstvo polskému právníku židovského původu Rafaelu Lemkinovi. Ten se v této věci vyvíjel. V roce 1933 to, co se později stalo genocidou, nazval barbarským zločin. Barbarský měl podle něj spáchat ten, kdo z nenávistí k rasové, náboženské či sociální, to zde potrhuji, pospolitosti s úmyslem jeho vyhlazení nebo nějakého fatálního poškození podnikl akci proti životům, tělesné integritě, svobodě, její důstojnosti nebo ekonomické existenci. Posledně ještě přidal tzv. Zločin vandalismu, ten bychom modernými výrazy obsali jako kulturní genocidu. No, v roce 1943 se nám zrodil tento až dodnes používaný a zdá se, že už nepřekonatelný termín genocida. Lemkin napsal již na americké půdě tedy knihu Role osy v okupované Evropě. A tady už si všimneme takové znepokojivé věci. On už tady vlastně sledoval ze svých původních postojů a vypustil z tohoto pojednání pojem sociální a politické skupiny. Proč to všechno říkám? Protože samozřejmě, abychom právně definovali genocidu, tak musíme napřed ošetřit, kdo může být obětí genocidu. Mohou to být jednotlivci navzájem svázaní, neprovázaní, no to je si stěží. Samozřejmě genocida je zločin na určitém kolektivu a jde o to, jak ho definovat. A vypuštění té sociální a politické kategorie, to znamená, že vlastně obětí genocidy v tomto smyslu se nemohl podle Lemkina stát někdo, kdo byl pachateli definován jako příslušník nějaké třeba třídy nebo politické skupiny, no tak to už vlastně je velice neváhavý případ a jeden z mnoha toho, jak se duch doby tehdy promítal do právního myšlení. Proč asi Lemkin sledil? No protože prostě politika hitlerovské koalice, respektive prostě fakticky průběh druhé světové války a náklady, které na svých bedrech nesl Sovětský svaz po dva roky, ovšem původně spojenec Hitlera, tak samozřejmě nesmírně zvýšili váhu Sovětského svazu a váhu jeho hlasu, který přispíval do těchto debat. A Sovětům, respektive Stalinovi, a můžeme říct si o škodě Rusům, ale prostě držme se jaksi vědecky korektní dikce, Sovětům se zkrátka vůbec nezamlouvalo, že by jedno mohli potenciálně být za zločiny, které spáchali z titulu svého třídního a politického zanícení, popotahování také oni sami. To znamená, že od počátku tady bylo tlačeno na tom, a prezident Roosevelt se samozřejmě rád přidal, že zahrnout do pojmu genocid, tedy sociální a politické skupiny, prostě hrozí tím, že celá ta věc bude zatížena jakýmisi vágními pojmy, bude těžké velmi se o to přitahovat a tak dále. Nicméně z pojmu genocida se prostě slevit nemohlo, protože šok z těch nacistických zvěrstev byl příliš velký a zřejmě i Lemkina hnala při těch korekcích, těch jeho původních závěrů, snaha prostě vypíchnout jedinečnost zločinu, který nacisté spáchali na židovském národu, zločinu Shoah. Takže opravdu tehdy veškeré jiné podobné analogické zločiny jaksi bledly ve stínu toho, čeho byl tehdy svět šokovaně svědkem, osvětím a tak dále. Poválečná léta a samozřejmě vznik Organizace spojených národů provázel už intenzivní snahy toto všechno konkretizovat. A ve všech těch původních návrzích, které vlastně byly předloženy OSN a měly se stát základem nějaké později už odhlasované závazné rezoluce o tom, co je to genocida, tak tam se vlastně ty pojem politických skupin jako možné oběti genocidy opět vrátil. Zřejmě přičiněním Lemkina, který opravdu jako vlastně duší a srdcem by se rád přidržel toho původního záměru a tyto
tento pojem tam řadil, ale vždycky to bylo smeteno. Bylo to smeteno samozřejmě na nátlak Sovětského svazu, který z dobrých důvodů, jak už jsem vysvětlil, nechtěl, aby něco takového bylo v právním systému mezinárodního práva. A nejen Sovětského svazu, ale jako disparátních režimů, jako byl Irán, jako byla Argentina, Brazílie a podobně, všechny tyto režimy se v dílčí míře střetávaly s nějakým ozbrojeným politicky definovaným odporem a sami měli tak říkajíc máslo na hlavě a báli se toho, že prostě báli se to vlastně ze stejných důvodů jako Sověti. Samozřejmě, že Stalinovi šlo z propagandistických důvodů opět vypíchnutí jakoby toho unikátního pouta mezi genocidností a fašismem a nacismem. Sověti samozřejmě ještě koketovali s tím, že tam zavedou pojem kulturní genocidy, tam si chtěli přidat svoji pomístčičku tak, aby mohli světu náležitě prodat plenění kulturních památek, jehož se dopustili nacisté během okupace Sovětského svazu a také části Ruské svazové republiky. A to zase nezamluvilo Američanům, protože to příliš zavánělo nějakými možnými oplétačkami, pokud jde o původní americké zacházení s indiánským obyvatelstvím. Jo, takže my vidíme, že se vlastně jako zavazující a dodnes platné rezoluce mezinárodního práva utvářely a hnětly pod jako významným vlivem špatného svědomí partikulárních mocenských zájmů režimů, z nichž mnohé byly dokonce totalitní a vražené, jako Sovětský svaz. A vzhledem tomu, že hrozilo, že ta rezoluce o genocidě nebude prohlasována pro tento odpor jednohlasně a jednoznačně, tak Rafael Lemkin tedy nakonec souhl a výsledkem je něco, co si myslím, že je dodnes prostě hambou mezinárodního práva, ale zároveň svědectvího povaze doby. Výsledkem byla rezoluce číslo 262 válného shromáždění OSN z 9. prosince 1948, takzvaná tedy úmluva o zabránění a trestání zločinů genocidy genocida byla definována jako úmysl zničit úplně nebo částečně některé, a teď prosím zbystřete, národní, etnické, rasové nebo náboženské skupiny jako takové. Čili po sociálních a jiných skupinách ani stopy. Zároveň tady vidíme takový ten balast, že se některé ty pojmy prostě tlučou. Národní ve smyslu anglosaského chápání bylo vnímáno spíše jako občanské, čili občané jednoho určitého celku a státu, etnické, rasové, no, to je, máte pocit, že v jistém smyslu je tady těch pojmů až příliš mnoho a navzájem skoro synonymických a zároveň to podstatné, jak si chybí. Ovšem rovnou dodejme, že v zákonodárství jednotlivých národních států jsou samozřejmě ty věci odlišené a dejme tomu Francie je zářným příkladem toho, že se nemusíme držet tak otrocky rámce stanoveného touto rezolucí OSN, protože Francie vlastně definuje jako možnou oběť genocidy i jakoukoliv svévolně definovanou skupinu. No a nyní se vlastně blížíme už té sovětské realitě a sovětsko-ukrajinské problematice. Lemkin, jak už tady správně zaznělo, pokládal holodomor, ukrajinský hladomor, za stalinský hladomor spáchaný na ukrajinský, za klasickou etnickou genocidu. To znamená, Lemkin sám, ačkoliv už si podnikl kompromisy, které zde byly zmíněny, tak pokládal tyto události jako jednoznačně etnicky definované. Tím pádem, kdyby to bylo na něm, tak by vtěsnal ten ukrajinský případ do rámce stanoveného tedy tou úmluvou o zabránění a trestání zločinu genocidy a v zásadě tím trošku předznamenal i to, čeho se drží převážná část, naprosto většinová ukrajinské historiografie, že stalinský tedy hladomor chápe jako čistě etnicky namířený, etnicky založený, etnicky podložený, že ji vlastně tímto klade naroveň Shoah, naroveň genocidám, jako byla ta, když se udělala v Rwandě před čtvrtstoletím nebo v Srbské Srebrenici a tak dále. A tady vlastně jako se zdá, že Lemkin prostě tuto nesnáz trošinku obešel a ocitl se spolu s námi na jakémsi tenkém ledě, tam, kde vlastně má co říci i historik, aniž by problematizoval, znovu to opakuji, genocidnost té ukrajinské zkušenosti, tak přece jenom jako je důležité si uvědomit určitá specifika, ve kterých zde v ukrajinském případě hovoříme. Můžeme, já nevím,
si tak jako pomohu trochu lidově, můžeme o tom mluvit tady o neproblematické genocidě, ve smyslu tady etnické a také takovém, jakou schválila ona rezoluce, anebo jakési specifické genocidě. No, tady si pomohu slovy Normana Neymarka, prvořadého odborníka na problém genocid, který vlastně ty sovětské genocidy opatřil velice důležitým komentářem. Neymark vlastně upozornil na to, že je úplně nemravné vytěsňovat politické a jiné skupiny z té rezoluce, protože ten stalinský teror kolikrát směřoval proti skupinám, které si napřed kremelští plánovači uměli vytvořit. Jako, co počít s takovými kulaky? Co to vlastně je? Že to byla naprosto svévolně definovaná kategorie, ze které se stal proti své vůli jakýsi národ Perse, jakýsi národ Anzi, Stalin hovořil o likvidaci kulaků jako třídy. To znamená, napřed si někoho vymyslíme, očerníme ho, uděláme si s ním přehledný terč, pak ho můžeme zlikvidovat. No to samozřejmě jedině potrhuje absurditu toho, že z rezoluce roku 1948 byly ty etnické, pardon, byly ty politické a sociální skupiny vyloučeny. A pak ještě jedna věc, a na to Neymark také správně upozorňuje, je to myšlenka příliš geniální, na to, abych si ji vlastňoval já. On prostě říkal, že za těmito umělými kategoriemi, kontrarevolucionáři, sabotéři, zmiňovaný školaci a tak dále, že se vlastně reálně skrývaly konkrétní etnické skupiny. A tady se velice blížíme vlastně tomu holodomoru. To znamená, když Stalin například decimoval v letech 1940 a 1941 a pak ještě po druhé světové válce pobaltské státy, tak on vlastně neříkal, jeho plánovači, jejich slovník vlastně nepřekypoval nějakou etnickou nenávistí proti konkrétně proti Lotyšům, Litevcům a tak dále, a vždycky bylo maskováno pojmoslovými ryze stalinským a sovětským jako bandité, kontrarevolucionáři a podobně. Ale v důsledku samozřejmě jako utrpěly konkrétní etnické populační státy tyto národy. A tady vlastně jako případ toho ukrajinského holodomoru je v tomto smyslu velice analogický. Neymark vlastně sám odtrhl, že je dost jako nesmyslné utápět se v debatách, jestli byly ty sovětské genocidy a specificky tedy ta ukrajinská, jestli byly vlastně ryze etnické, anebo jako sociálně, politicko-třídní, protože, jak už řečeno, ten stalinský režim to dovedně směšoval. V tom je vlastně ta šílená zlovolnost a zlověstnost té sovětské skutečnosti, že tam opravdu ty jednotlivé kategorie šíleně splývaly. A šíleně to vlastně máte hlavou historikům, zároveň to poskytuje půdu lidem nepříliš kalých úmyslů a tak dále. Proto třeba v tom národně-státním postsovětském zákonodárství pobaltských zemí je velice chytře a dobře formulováno, že tu genocidnost lze stanovit i na základě různých jako nepřímých jevů, jako když ty deportace provázely v pobaltském případě různé nadávky, různé etnofaulismy, bylo zaměřeno proti kulturním elitám a tak dále, že se prostě zkrátka z těch nepřímých důkazů dá vyvodit ten konkrétní etnický záměr a skutečně jako pobaltské země patří těm, které už předsou postavily osoby obviněné a obžalované z genocidy. K tomu konkrétnímu vlastně ukrajinskému případu, který může samozřejmě mást a budit určité právnické kontroverze. Jde o to, že vlastně pokud je o tu Ukrajinskou svazovou socialistickou republiku, tak tam celkové populační ztráty dosahovaly do něco mezi 10, spíše 15% tedy obyvatelstva. Zároveň ovšem vidíme jako problém Kubáně, ta byla mimo tedy ten areál Sovětské Ukrajinské republiky a tam už byl ukrajinský etnos postižen mnohem výrazněji. Tady vlastně máme takové, to vracíme se k té dikci té rezoluce z roku 1948, postižení toho etnika částečně, in part anglicky. To znamená, že vlastně Ukrajinci samozřejmě jakoby nemohou říci a bylo by zřejmě i neužitelné tvrzení, že měli být podobně jako Hitler zamýšlel s Židy, vyhlazení jako do poslední nohy a tak dále. Ale na druhou stranu právě ta částečnost tomhle jako umožňuje formulace toho in part, že ta dotyčná skupina je postižena částečně, tak skutečně vlastně umožňuje jako genocidní
byť jen části toho populačního korpusu. Samozřejmě, že ovšem jako mezinárodní právo se vyvíjí také formou různých precedentů a tady se začalo s tou částečností pracovat v případě soudu s Radislavem Krstičem za právě srebrenický masakr, kdy v roce 2001 bylo konstatováno, že ta částečnost musí samozřejmě ale zasáhnout nějaký výrazný a konzistentní segment toho etnika, toho celku. Jinými slovy, kdyby Stalin zavraždil 5 milionů Ukrajinců, ale jako různě svévolně vybraných, kteří by neměli spolu sociálně ani regionálně nic moc společného, měli by právníci větší problém na základě té částečnosti definovat to jako genocidu, než jako když se vlastně zaměřil Stalin ve svém boji proti ukrajinství na konkrétní oblasti definované právě svým agrárním a rolnickým statusem. Stalin pokládal rolnickou otázku za zásadní problém nacionálního hnutí. A ačkoliv třeba holandský historik Michal Elman tvrdí právě, že spíše v případě Ukrajiny platí to A, že bychom nemohli doložit, že Stalin se zaměřil na určitou výseč konkrétních Ukrajinců. Já se právě domnívám na základě té Kubáně, to připouští tedy Elman, ale na základě vlastně toho, že některé oblasti byly tak nějak zvláštně postiženy zejména a některé o dost méně, výrazně méně, že tady můžeme hovořit vlastně, že byla splněna i ta definice částečného vyhlazení toho ukrajinského celku. A že to souviselo vlastně s těmi úrodnými a politicky pro Sověty nebezpečnými oblastmi. No pak je tady ovšem zde jako taková věc a tím se dostáváme k jakémusi vyvrcholení, už vidím, že jsem daný závazek nesplnil, ale snad vlastně k něčemu bude, že pár minut přetáhnu. To, co se vlastně dá nazvat nejvyšší úroveň specifického záměru, the highest level of specific intent, nebo latinský dolus specialis, to znamená, že genocida je částí tedy mezinárodního práva a jeho vykladačů. Podmínkou genocidy podle nich je nějaký jasně doložitelný záměr, že tu danou skupinu ten pachatel chtěl opravdu jako úplně nebo částečně vyhladit. A jako tady upozorňuji na ten highest level, jako ta nejvyšší míra možná toho, že to je doložitelné. No to je doložitelné samozřejmě, pokud je, ale také ne tak úplně snadno budíš, ale prostě třeba v případě nacistů, kteří se skutečně svými záměry zdaleka tolik netajili a Hitlerovi vize byly opravdu fixní, je to doložitelné, já nevím, v případě asi mnoha jiných snad tedy arménské genocidy, už ovšem také odborníci jako Bernard Lewis pochybují, zda by opravdu byla tak genocidní. No a to v tom ukrajinském případě by samozřejmě mohlo znamenat a naznačit ukrajinští historici to, tento dolus specialis, tento vlastně speciální záměr, že když propadlo to obrovské hladovění, tak byly republikové hranice naopak uzavřeny, bylo znemožňováno jeden z postižených oblastí prchat, byly tedy vraceni a současně samozřejmě víme, že Stalin choval vůči ukrajinskému hnutí a potenciálu ukrajinské otázky značnou podezíravost, že jako zmíněno pokládalo rolnictvo za páteř vlastně každé nacionální, nacionalistické otázky a podobně. Tady je ovšem určitý, a teď vlastně vedeme tomu kacířství, problém v tom, že není nic známo, alespoň mě ne, a jaksi mnoha historiků, nic známo o tom, že by třeba při vracení těchto nebojích uprchlíků byl nějak zohledňován a příben jejich etnický původ. Jo? A to třeba případě té arménské genocidy nebo Shoa, tak tam jasně byly vlastně ty ostré hranice, tam si jasně pachatelé vlastně definovali a vymezovali, koho hodlají zlikvidovat. Zase platilo by to spíše pro tu Kubáni, kde prostě byl ten ukrajinský etnos zasažen mnohem masivněji. Pak je tady ještě jedna taková věc a v tom bych viděl vlastně specifikum toho hladomu. Pokud je o ten specifický tedy záměr, my si musíme uvědomit, že vlastně ukrajinská tragédie měla velice zlověstný průběh a nelze říci, že od samého počátku a od psacího stolu vlastně Stalin a jeho plánovači jako zamýšleli, že pustíme Ukrajincům žilou tímto způsobem, že necháme vyhladovat. My samozřejmě víme, že od roku 1921 byly postiženi kulaci, jako uměle tvořená třída a tak dále, samozřejmě Sovětský svaz prožíval svou sérii hladomorů podobných tragédií, ale že ten ukrajinský byl samozřejmě specifický z důvodů, které jsem zde už jako naznačoval. Na druhou stranu i on byl, a dokládají to Stalinovy soukromé výroky a mnoho jiných tedy
komunistického psychopatického Stalinova ducha a jeho vlastně třídně a stalinsky pojaté dialektiky. To znamená, jestliže chceme vybrat a vyždímat z venkova maximum obilí a nějak se nám to nedaří a dostává se nám vlastně zprávy, že rolníci vybíjejí domácí zvířata, že hladovějí, že není z čeho brát, že se hlad rozšířil vlastně do masivních rozměrů, tak ve Stalinově mysli to bylo pouze potvrzení toho, že třídní boj jaksi sílí, že to, co nazýval třídním bojem, to znamená jako sabotáž těch, a zase jsme u těch fiktivních a paranoidně vytvářených skupin, jo, umělých neexistujících, sabotáže ze strany petlírovců, ze strany kulaků, ze strany sabotérů, že vlastně to hladovění je logickým tedy prostředkem boje proti sovětské moci. To zní úplně šíleně, když někoho prostě oberu o všechno, ten člověk hladoví, tak já ho vlastně označím za obzvláště rafinovaného pachatele, který mě svým hladověním vlastně bije po hlavě. Ale takhle to skutečně bylo a potrhlo to vlastně zrůdnost toho stalinského režimu. To byla celá série výroků, kde se Stalin vlastně jednoznačně přiznával k záměru a úmyslu nechat tuto cílovou skupinu vyhladovět, doslova tvrdil, že si zaslouží hladovět. 6. května 1933 například prohlásil, že vede válku s rolníky, kteří vyhlásili válku městům a armádě. Předtím v únoru říkal, že si flákači zkrátka zasluhují hladovět a tak dále. Čili vlastně hladomor jako trest, jako prostředek nějaké úplně zrůdně bojaté, prostě třídně bojové dialekty. A tady vlastně jako se nám trošinku vytrácí nějaký ten specific intent, ten speciální záměr, že prostě od nějakého samého začátku Stalin pojal plán vyhladit Ukrajince jako etnickou skupinu. My samozřejmě i víme, že podobně Stalin útočil i proti etnickým skupinám jiným, vyvražďoval běloruskou inteligenci a podobně. Já to všechno říkám ne proto, abych jako nějak vnášel své volně rušivé tóny do toho, že zdůrazňuji. Jako genocida to byla, ale genocida na základě jiného právního chápání, než jaké se bylo po druhé světové válce. A říkám to zejména také proto, že si nějak musíme jako historici vyrovnat i s tragédiemi jiných sovětských národů, které buď to šmahem označíme rovněž za oběti genocidy, ale potom vlastně jako unikátnost toho ukrajinského případu trochu rozmělňuje. A nebo už musíme skutečně pracovat jako s těmi pojmy toho nejvyššího specifického závěru a záměru tak dále. Uvádíme například Kazachy. Kazachům skutečně v důsledku kolektivizace zahynulo až 40%. Čili Kazaši by mohli o to spíše hovořit o tom, že se staly oběti genocidy. Nicméně prostě okolnosti kazachské tragédie byly zase jako jiné, no, než to je ukrajinské. A takovou tu záměrnost a genocidnost naplňují jako o dost hůře, přestože populačně to byla tragédie v zásadě jako nesrovnatelně větší než ta ukrajinská. Takže můžeme se setkat s takovým pojmem jako negligent genocide, jako genocida, důsledku zanedbání a tak dále, no to už je skutečně ta legrační jako ekvilibristika. Ale a blížím se vlastně k závěrečné asi minutě dvěma svého výkladu. Prostě musíme pořád brát v počet to, že specifikum toho Stalinova údelu proti Ukrajincům jako rolníkům a většině rolníků jako Ukrajincům, že vlastně bylo jako nebo spočívá v tom, že hladomor se stal jakousi vývojovou fází sovětské kolektivizace. A samozřejmě, pokud bychom podle volných měřítek tohle označili za genocidu, je to zcela v pořádku, já se tomu přikláním. Ovšem, jak říkám, vstávají problémy, že se později rozšíří tato definice i na problémy vrcholného novověku 18. století 19. To znamená třeba úděl indiánského obyvatelstva a podobně. Na druhou stranu, a tím bych to vlastně uzavřel, abych jaksi to všechno korunoval nějakým svým osobním názorem, aniž bych chtěl samozřejmě zlepšovat etnické tragédie jiných národů,
specifičnost a genocidnost toho, té ukrajinské tragédie je podle mě v tom, že jednak, jak už řekl Neymar, hranice mezi sociální politickou skupinou a etnickou skupinou jako je v sovětském případě velice tenká. Za druhé, na rozdíl od toho, kdy umírají jako třeba v belgickém Kongu domorodí obyvatelé masové a otřesné míře v důsledku jakési bezohlednosti, tady už vidíme, že hladomor byl skutečně použit jako prostředek. On byl napřed zaviněn a potom spáchán. A v tom je toto specifické. Napřed to zaviněn tím rancováním, aniž bych měl přijímat ten specific intent, že pustím tady žilou a vyhladím miliony lidí. A pak si uvědomím, že vlastně dobře jim tak, protože tím svým hladověním nám vyhlásili válku a o to spíše tedy tlačím na pivu. Čili podle volnějšího právního zacházení samozřejmě ukrajinský hladomor jednoznačně obstojí jako genocida, mohl by obstát i na základě s tím pracuje vlastně to pobaltské právo, anebo byl to případ třeba i genocidy v Rwandě, kdy se prostě tvrdí, že taková série skutků, která má jednoznačně za nás domyslitelný následek, že způsobí masová úmrtí, takže může být pokládána za genocidu, aniž bychom operovali tím specifickým záměrem. Takže když vystavím určitou skupinu obyvatelstva nějakému zacházení, nemohu se vymlouvat na to, že jsem nevěděl, nechtěl a tak dále. Prostě důsledky toho konání byly zjevné a právníci se tam nemusí obtěžovat s tím, aby mi doložili a šlachali se v archivech, že jsem to takhle od začátku tu skupinu plánoval ve svých paranoidních vizích vyhladit. Zakončím to takovou větou, kterou jsem si v zásadě pro tento účel sformuloval, vyladil. Zdá se mi, že rozdíl mezi genocidami, které působil Hitler a které působil Stalin, že je mezi nimi rozdíl zhruba následovný. Hitler do konkrétních etnik promítal své fixní ideologické vize. Rasový boj, dějiny jako rasový boj, árijci jako nositelé světla, židé jako nositelé tmy a rozkladu. Takže určitá etnika byla na základě Hitlerova vidění prostě odsouzena k smrti. Stalin oproti tomu do svých fixních vizí dodatečně promítal jednotlivá etnika. To znamená primárně marxista, leninista, pracuje s pojmy jako Poláci, sabotéři a podobně, ale najednou už se nám začíná etnizovat petlujurovci. 30. léta polská operace, třetina sovětských Poláků vlastně vyvražděna na základě toho, že sovětská moc přišla s fikcí polské vojenské organizace, která neexistovala, ale prostě a důsledkem byla vlastně etnická kampaň NKVD, podobně osud postihl Korejce nebo polské Němce a podobně. Čili vlastně zrůdnost stalinismu spočívala v tom, že do těch fixních marx-leninských vizí dosazoval libovolně a proměnlivě jednotlivá etnika, které pak vystavoval genocidnímu zacházení. Omlouvám se za přetažení a děkuji moc za trpělivost a pozornost. Tak si to odnesl minut, jestli bych mohl sednout k nám na místo a jestli bys mohl samozřejmě stručně uvést další dva experty a mě tady měnit přelotných agendů. Omlouvám se, prostě nikdo jsme nemohli předpokládat, že ta situace je taková, že budu muset teďka těsně před tím koncem odejít, ale myslím, že bude zvládnout, tak nám tady tady. Já jsem to avizoval panu Lesnici, že se to mohlo dát, já jsem ti kolem. Předpokládám, že tady budeš učinější.
Janu Zelinského s jeho příspěvkem, který nese název České reflexy ukrajinského pohodu. Dámy a pánové, já tu vlastně přednesu jenom úvod k tomu, o čem jsem původně chtěl mluvit, to je opravdu reflexy v českém tisku, protože se ukázalo, že ten původní záměr časově je daleko náročnější, než jsem si představoval, a že bude užitečné uvést to trošku obecněji laděnými úvahami. Čili asi takto. Souběžně s dalším zkoumáním fenoménu ukrajinského holodomoru 1933 bude třeba vyložit jeho vnímání nebo ignorování v jiných zemích. Rád bych se tu zatím stručně zamyslel nad tím, nakolik a jak byly tehdejší události reflektovány v českém prostředí. Toto téma bylo zatím zpracováno jen málo. Můj krátký příspěvek chce jen naznačit, co se dá v tuto chvíli říci a jak by se dalo postupovat dále. Začíná otázkou, zda bylo by Československo schopno reagovat na událost, kterou představovalo právě Holodomor. Z hlediska vlastní zkušenosti jistě ne, jak na zprávu z jiného světa snad přece jen ano. Kdo mohl v takovém případě zprávy o Holodomoru k českým uším donést? První republika jako demokratický, kulturně, osvětově i hospodářsky rozvinutý stát s takovým výrazným evropského dění mohla ukrajinskou realitu poznávat z několika zdrojů. Mohlo se to dít prostřednictvím ukrajinské, ale i ruské politické emigrace. Menším rozsahu mohlo prostředkovat určité znalosti tehdejší Podkarpatská Rus. Její území členěné do Československa sousedilo s politicky a občansky nejrozvinutější částí Ukrajiny, obsazenou ovšem tehdy Polskem. Dále byly k dispozici vlastní československé diplomatické i mediálně informační zdroje. Tento výčet navozuje představu, že o tehdejším ukrajinském dění bylo možno si v Praze či jinde zjednat při dobré vůli slušné množství informací. Jde ale také o to, nakolik se to odehrávalo v praxi a jak bylo se zjištěnými fakty nakládáno, jaká tu byla ta reflexe mediální i politická. Začněme tou druhou. Prezident Masaryk byl v roce 1933 s ohledem na zdravotní stav už do značné míry mimo hru. V koaličním kabinetu agrárníka Jana Malipetra, složeném ze zástupců sedmi stran, z toho dvou německých, měl k problematice Ukrajiny nejblíže samozřejmě ministr zahraničí Edvard Beneš. Ten vykazoval vůči ukrajinské problematice poměrně vlažný a zároveň tvrdě pragmatický vztah, což ukrajinští emigranti vnímali a dodatečně vyhodnotili. Mezi ostatními tehdejšími ministry nenajdeme žádnou osobnost s výraznými ukrajinskými vazbami nebo znalostmi. Zákonodárnou moc reprezentovalo Vukomorové národní shromáždění, ve kterém bylo zastoupeno po volbách roku 29 16 politických stran a seskupení z toho polovina mimo českých. Z osobností, které stály tehdy v čele parlamentu, připomenu předsedu senátu Františka Soukupa, sociálního demokrata, který měl Ukrajinců příznivý vztah ještě z dob československých. Nicméně parlament jako celek byl ukrajinské problematice její znalosti naprosto vzdálen. Důvod byl jasný. Ukrajina tehdy nebyla uznaným politickým státem, politickým subjektem. Její dnešní území bylo rozděleno mezi čtyři státní celky a pouze největší z nich, sovětský, byl vybaven určitou značně fiktivní subjektivitou, co by Sovětská socialistická republika. Zbytek území, kde žijí Ukrajinci, byl rozdělen mezi Polsko, Rumunsko a Československo, Krym byl začleněn do sovětského Ruska. Toto rozdělení a také odchod někdejší ukrajinské politické reprezentace do exilu znemožňuje definování skupiny osob, kterou by bylo možno označit za obecně uznávanou a respektovanou politickou reprezentaci ukrajinského národa. Vedení sovětské Ukrajiny bylo z tohoto ohledu více než sporné a nemohlo, i kdyby chtělo rozvíjet bezprostředně zahraniční kontakty. Ukrajinští exilovní představitelé neměli z pochopitelných důvodů šanci dosáhnout mezinárodního uznání. Ukrajinská diaspora vnímala za této situaci jako dílčí představitelé vlastní země, respektive její části žijících aspoň trochu v demokratickém prostředí. Ukrajinské poslance polského parlamentu zastupující především východní Halič. Ti sice považovali území, kde byli zvoleni za součást Ukrajiny okupovanou Polskem, viděli však smysl pracovat v parlamentu země, která pro ně byla okupantem.
Jen tak mohli pokračovat v rozvíjení základů ukrajinské parlamentní tradice vzniklé v posledních desetiletích existence Rakouska-Uherska. Podkarpatská Rus, kde se část československých parlamentních poslanců, tedy zvolených v tomto regionu, přikládala ukrajinskému směru, byla oproti tomu ještě minimálně politicky rozvinutá a tamní politici necítili být a nemohli být mluvčími, řekněme tedy celoukrajinského charakteru. Ukrajinští emigranti přítomní na české půdě od přelomu 10. a 20. let byli vnímáni v Československu jako zajímavý a snad i perspektivní činitel jen do poloviny 20. let, ač možná se reprezentovat svůj stát ztratili už dříve. S tím, že by Ukrajina opravdu mohla existovat jako nezávislý stát, nikdo z českých politiků v roce 1933 vážně nepočítal. Pokud se emigranti sami těšili touto naději, byl to jejich problém. Podstatnější bylo však to, že rychle ztráceli schopnost výrazněji oslovit důležité představitele, respektive celé složky české společnosti. Nedokázali proto v potřebné míře zprostředkovat pro své země informace, jež by zbuzovaly plnou důvěru. Emigranti i tě nejpřednější se dostávali do pozice skupiny žijících v určitém uzavřeném getu. Československo jim sice poskytlo finanční podporu, postupně se zmenšující, ale nic moc si už od nich neslibovalo. I tato skutečnost výrazně ovlivnila reflexy Holodomoru. Tehdejší realita souvisela s českým vnímáním ukrajinské otázky. Zdánlivě to bylo na co navázat. Na půdě celorakouského parlamentu se rozvíjely počátkem 20. století kontakty a spolupráce části českých a ukrajinských poslanců. Ačkoliv postoj jiných českých politických stran vůči myšlence ukrajinské národní svébytnosti už tehdy byl zamítaný. Možnost parlamentní spolupráce mezi Čechy a Ukrajinci skončila v roce 1918 a v důsledku rozpadu Podunajské říše na ní nic nemohlo navázat. Část českých poslanců Říšské rady se přešla do nového československého parlamentu a někteří ukrajinští poslanci zase do polského sejmu, ale za nové situace se mezi oběma skupinami nemohly rozvinout smysluplné kontakty. Dřívější spolupráce zůstala pouhou vzpomínkou. Český parlamentní svět byl 15 let po vzniku první republiky jakoby rozštěpen do dvou generačních vrstev. S ukrajinskými reálními se setkala právě jen část představitelů starší poslanecké skupiny, hlavně sociálních demokratů a z části agrárníků a lidovců. Starší poslanci jiných stran, například Národně demokratické či Národně socialistické, před rokem 1914 nenašli pochopení pro ukrajinské snahy a za první republiky své názory nezměnili. Svou nedůvěru spíše dále prohloubili. Zbylá část této starší poslanecké skupiny byla ve vztahu ukrajinským reálním nerozhodnutá čelo stejná. Mladší generace českých politiků bez rozdílu stranické příslušnosti postrádala až na malé výjimky jakoukoliv zkušenost s ukrajinskými reáliemi a podle toho se chovala. U komunistů pak generační otázka nehrála roli. I v ukrajinských záležitostech byly pouze nekritickými opakovateli toho, co jim nalévali do hlav. Kremlu a z Kremlu. Vče, o čem tu byla řeč, souvislo se způsobem meziválečného uspořádání Evropy. V roce 1933 se mohlo zdát, že svět vytvořený pařížskou mírovou konferencí v roce 1919 je ten jediný spravedlivý či možný a že nemá žádnou alternativu. V tomto světě se žádné místo pro ukrajinský stát nenašlo. Je tedy logické, že zatímco Češi viděli v novém uspořádání jistotu, Ukrajinci odmítali jako nespravedlivé. Za této situace se představitelé obou národů sotva mohli vzájemně dorozumět nebo pochopit ve větší míře. Situace byla o to složitější, že neexistovala ani možnost normální komunikace mezi českým a ukrajinským územím. Představitelé Čechů z ukrajinského území, kteří hráli před první světovou válkou zprostředkovatelskou roli, měli za sovětského období omezené možnosti kontaktu se starou vlastí. Cestování Čechů na sovětskou Ukrajinu bylo nesnadnou záležitostí. Pokud se někteří čeští spisovatelé, novináři či vědci do této části Sovětského svazu dostali, bylo to jen nakrátko a v podobě jakési přílohy ruského základu své cesty. Při ní si potvrdili nebo pozměnili obdivné či kritické názory na raně stalinský Sovětský svaz a po návratu podávali navzájem v mnohem rozporovaná svědectví, poznamenána však převážně nehlubokým vhledem do místní reality. Málokdo z těchto návštěvníků Sovětského svazu vnímal ukrajinskou problematiku jako něco samostatného. Převládalo vnímání Ukrajiny jako podmnožiny rusko-sovětského celku.
V českém prostředí jakoby se ztratila v důsledku zájmu o sovětský kolos schopnost vnímat detaily, jeho vnitřní detaily. Nadměrná generalizace a objektivní pohled na možného budoucího spojence a ochránce Československa, který narůstal na počátku 30. let, znemožňovaly docenění složité situace subjektů relativně menších a politicky prakticky bezmocných, za něž lze označit tehdejší Ukrajince. Toto hodnocení platí v případě tak známého glosátora sovětského dění, jakým byl historik a publicista Jan Slavík. Tento dlouhodobý pozorovatel ruského revolučního prostředí se vypravil do Sovětského svazu v roce 1932 na svou třetí cestu. Brožuře, kterou po své návratu vydal, si všiml nedobré situace sovětského zemědělství a zásobování. A zapojil to do kritiky raně stalinského systému, jeho úspěšnosti. Proti všem očekávání rok později negosoval situaci na ukrajinském venkově, negosoval ji tedy důkladně, ač se vyvinula směrem holodomoru. K jeho mlčení mohla přispět příslušnost národně socialistické straně, která jako celé Ukrajinců mají státním snahám nakloněna, nebyla. Ale možná to nebyl jediný důvod. Z hlediska reflexe ukrajinského dění a holodomoru byla zvláštní a zajímavá situace tehdejší sociálně demokratické strany, která jako jediný český politický subjekt pokračovala v určitých kontaktech s nepoměrně slabší ukrajinskou sociální demokracií, v této době už exilovou. Představitelé ukrajinských sociálních demokratů z Prahy a okolí bývali zváni na světě sociálně demokratické strany, československé, dostávali občas slovy na stránkách jejího tisku a právě oni se snad nejvýrazněji mohli vyjádřit otázkám ke problematice holodomoru. I v sociální demokracii je však patrný kolem roku 1933 nerozhodný a rozštěpený postoj ve věci vztahu Sovětskému svazu a tedy i ukrajinské otázce. Šlo výsledek hnutí mezi starší generací, která měla pro ukrajinský problém určité pochopení, a generací mladší, kterou tyto otázky nezajímaly. Čili to byla kopírování situace v celém československém parlamentu. Připočítal bych k těm mladším politikům, kteří tedy vlastně o nějakém významu ukrajinské otázky pochybovali, třeba Zdeňka Fillingera, jehož další úloha v českých dějinách, tedy nejen dějinách sociální demokracie, je známá. V českém sociálně demokratickém tisku publikoval emigrant z Ukrajiny Hipolit Olbech Počkovský, emigrant ještě z carského Ruska 1906-1907 a etnický Polák, který se právě na pražské půdě přihlásil ukrajinským a stal se stejně tak českým jako ukrajinským novinářem a zároveň znal se národní otázky pojímané ze sociologického hlediska. Počkovský, patřící k osobám používajícím v řadách emigrantů opravdové autority, se postavil do čela pomocné akce ve prospěch hladovějící Ukrajiny. V Československu ji realizovala řada ukrajinských emigrantských výborů na lokálním základě. Na základě jejich aktivit byl učiněn pokus prorazit se zprávami o holodomoru co největšímu počtu českých čtenářů, a to nejen pomocí tedy tradičního českého tisku. Výsledkem těchto snah bylo založení věstníku Hlad na Ukrajině, který měl vycházet 14 denně. Vyšlo ovšem kvůli finanční náročnosti podniku jenom jediné číslo, rozsahu 80 stran, které je přesto dodnes velmi zajímavým dokumentem tehdejší situace a snahy o to vyložit ji českému čtenáři. Prakticky souběžně vydal v Praze pomocný výbor pro hladovějící na Ukrajině, což ale zase byla ukrajinská, nikoli česká organizace, brožuru Sovětské Rusko a Ukrajina, ale dobytí Ukrajiny sovětským Ruskem, která ukazovala na události zahledné tehdy necelých 15 let, ale vlastně propojující je s tou skutečností roku 1933. Opět ty drobné publikace, jak ten časopis Hlad na Ukrajině, tak tato knížka Arkadie Životka, bohužel nemohly plně splnit svůj účel. Nedostali se přes ústředí svých autorů a vydavatelů dostatečné množství čtenářů a není známo, že by vyvolali nějaký ohlas v českém tisku, opravdu jsem nenašel. Platí to i v případě měsíčníku Slovanský přehled, který otiskoval pravidelné a poučené přehledy o vývoji v sovětské Ukrajině a reflektoval velmi kvalitně, tedy v měsíčním periodě
sítě zprávy o holodomoru, nebyl však čten v masovém měřítku. Naopak zprávy o holodomoru, které vycházely v denním tisku, byly poměrně nesoustavné a nevždy vzbuzovaly důvěru a například komunistický tisk je naprosto popíral a v podstatě si z některých okolností, jako třeba možné dnes lidojezdí na Ukrajině, v té době dělal legraci, jako by to bylo něco zvolat nemožného. Pokud je o významné týdenní nebo měsíční revue, které tehdy vycházely v českých zemích ve velkém rozsahu, oni tuto problematiku v podstatě ignorovali a pokud psali o Ukrajině v roce 1933, upřednostnili zprávu o sebevraždě předního ukrajinského stranického představitele Skripnika, kteráž to sebevražda ovšem s ukrajinským hladomorem také souvisela. Tady bych vám upozornil na to, že mezi těmi zprávami, nebo mezi autory těchto zpráv o Nikolovi Skripnikovi se vyskytuje i někdejší významný komunistický představitel Bolen, který byl v roce 1929 novým vedením z KSČ vyloučen a vlastně psal pak na základě svých zkušeností z komunistické internacionály právě o zkušenostech, které v době, kdy tam Československo reprezentovalo, nabil a třeba Skripnik znal osobně z několika setkání. Faktem ovšem je, že žádná z předních českých politických stran se ani prostřednictvím svého tisku, ani jinak nerozhodla vyjádřit problému hladomoru nebo učinit konkrétní krok směrem k organizování nějaké protestní či pomocné akce. I ty z politické či společenské síly a organizace, které prokázaly vůči Ukrajincům určitou vstřícnost, si hlídali hranici ochoty, za kterou nechtěli či nemohli jít. A nelze upozornit na jedinou politickou osobnost, která se pokusila vzít si věc hladomoru za svou a upozornit na ní mimo české prostředí. Takto se tedy v české politice neobjevila žádná obdoba tehdejšího norského premiéra Molinkla, který se pokusil problematiku holodomoru dostat na pořad jednání společnosti národů, ale narazil na neochotu Anglie a Francie. Jaký byl důvod této opatrnosti českých politických stran nebo českého světa obecně, je zřejmé. Politické síly první republiky směřovaly právě v roce 1933 k dořešení otázky uznání Sovětského svazu Československém. Důvody pro uskutečnění tohoto kroku existovaly a byly jak strategické a zahraničně politické, tak ekonomicko-obchodní povahy. Odehrávala se tu jedna z kapitol věčného boje mezi zastávaním se lidských práv, i když tak to tehdy navíc nazýváno nebylo, a prosazováním vlastních hospodářských zájmů v jednom a tom též státě. To byl jistě problém nikoli jen československý, ale týkajících se tehdy všech států připravených k uznání Sovětského svazu a tedy i stalinského systému, který vlastně holodomor způsobil. Při tomto pohledu, kdy jsem uvažoval o potřebě uznat Sovětský svaz, už nezáleželo na tom, zda byl na sovětské Ukrajině hlad, či dokonce hladomor, nebo zase tam diskutuje jen zásobovací problémy, jak tvrdila sovětská propaganda. Byla to přece v každém případě jen vnitřní záležitost Sovětského svazu a do takové záležitosti se nehodilo zasahovat. Druhým faktorem, který brzdil ochotu českých politiků zabývat se holodomorem, se stal nástup nacismu a Hitlera k moci v sousedním Německu, který vlastně časově prakticky byl souběžný. Jednalo se totiž o viditelnější a bezprostředně citelné nebezpečí, které ve Stalinismu nikdo neviděl z hlediska Československa a jeho zájmu. Jistě poněkud zjednodušují, ale jestliže se ohladování v Sovětském svazu změnil Adolf Hitler ve své řeči při zakládání německých nacistických odporů 10. května 1933, bylo to pro řadu Čechů znamením, že jde o záležitost Hitlerem vymyšlenou, že žádný hladomor v Sovětském svazu neexistuje a tudíž nesmyslem se vůbec touto otázku zabývat. Tady už se dostávám k souhrnému zhodnocení reflexe hladomoru v českém prostředí.
Češi disponovali pro námhle jejich situaci s poměry tehdejších Ukrajinců neuvěřitelně širokou strukturou tiskových orgánů různé periodicity i nesmírně pestrého tematického zaměření. Očekávali bychom tedy, že reflexe takové události, jakou byl hodobor, by měla být značně výrazná. Vyšší zkoumání nebo sondy, které jsem zatím provedl, potvrzuje, že podstatná část českého tisku se na jaře roku 33 k tomuto tématu vyhnula, zřejmě zcela programově, anebo se jim zahrnula jen okrajově. Důvodem byly nejspíše rozpaky a nejistota, jak správně o této události vnímat, nakonec je možné důvěřovat, nebo příslušné zprávy, které z různých zdrojů docházely, ověřit. Snad byla tato nejistota také důvodem učení předních českých intelektuálů, u kterých bychom mohli také očekávat, že se k tomuto problému vyjádří. Ani Karel Čapek, ani nikdo jiný však žádný příspěvek k této otázce nenapsali, ale tady bych připomněl, že mlčela také valná většina západoevropských intelektuálů z důvodů podobných. Hodně to vážila ještě jedna skutečnost. Zprávy, které přicházely ze sovětské Ukrajiny o hodoboru, byly totiž naprosto nesrovnatelné s čímkoliv z české historické či aktuální zkušenosti, ale z české historické zkušenosti nejméně druhého století na zpátek. Prostě tady žádná podobná katastrofa v českém prostředí nenastala. Jestliže neexistují příhradu podobou národu srovnatelné historické zkušenosti, jen těžko může nastat vzájemné pochopení. Může se spíše stát, že ti, kteří určité události neprožili, těžko pochopí ty, kteří příslušnou zkušeností prošli, nebo jim byla aspoň přidána prostřednictvím kolektivní celonárodní paměti. V česko-ukrajinském vztahu je v podstatě dodnes takovýchto míst neporozumění daleko více. Uzavřím se konstatováním, že Holodomor se v roce 1933 dočkal na půdě Čech a Moravy menší odezvy, než by se dalo čekat. Čest všem výjimkám, na které bych jmenoval třeba publicistu Vincence Charváta, který psal o ukrajinských věcech tedy nejvíce a velmi otevřeně. Pravděpodobné příčiny jsem se snažil v textu pojmenovat. Zbývá jen uvažovat o tom, v kterých případech lze mluvit o programovém nezájmu, kdy o záměrném zamlčování a nakolik se na převažující mlčení podílela nejistota ohledně toho, co se na ukrajinském venkově vlastně vůbec děje. Přesto určité povědomí o této tragické události ukrajinských dějin přežívalo v českém prostředí po řadu desetiletí, nakonec díky Ukrajincům, kteří tu žili, až v celém půlnovém období, až do počátku 90. let a teprve následující vývoj vlastně umožnil poprvé mluvit o těchto věcích s určitým nadhledem, se znalostí faktů a publikací, které se postupně o hodnotu objevily v západním světě i v Ukrajině. A nakonec tato reflexe dospěla tedy až naší dnešní konferenci, která je z tohoto důvodu jistě takovým užitečným bezníkem poznávání této události. Děkuji. Děkuji za rozmáhlé dodržení časového limitu a technický pozvat posledního řečníka, jež je náš vzácný host Andrej Pohut, ředitel Archivu státní bezpečnosti Ukrajiny. Děkuji, dobrý paní Timanova, šanovní představitelky parlamentu České republiky, pane posol. Я спробую коротко пробігтися для того, щоб не залишати наш час, тому перепрошую перекладачів. Я буду трошки змінювати свою доповідь для того, щоб розтиснути її в часі. Отож, я вже не буду зупинятися власне, на тих історичних моментах, які були окреслені стосовно створення квазі-республіки, стосовно власне, того, як виглядав Голодомор. Перейду власне, ближче до тих документів, які зберігаються в нашому архіві, в архіві Служби безпеки України. Сьогодні це архів, який зберігає фактично більшість документів репресивних органів Радянського Союзу тоталітарно-комуністичного режиму, як про це говорить закон, або ці документи відомі на Заході під загальною назвою архіву КГБ. Власне, якщо говорити про Голодомор, то
ці документи зберігаються, звичайно ж, в архіві, в архівах комуністичної партії. Та, власне, коли ми говоримо про тих, хто був одним із ключових виконавцем цього злочину, як Голодомору, то тут, власне, якраз ми говоримо про комуністичні спецслужби. Державне політичне управління, або російською мовою ця назва звучала як Главне політичне управління, скорочено ГПУ. Це, власне, саме так в період Голодомору називалася комуністична спецслужба, і саме вона приймала рішення про репресії українських селян, арешти, реквізиції харчів і так далі. Власне, ГПУ долучалася також і до проведення хлібозаготівельних кампаній, долучалася також і до проведення репресій всіх тих, хто протестував проти політики вилучення всіх харчів в 1932-1933 році, здійснювала і була залучена до депортації і виселення. Власне, якщо говорити про 1932 рік, то ГПУ було арештовано 63 тисячі особи. Наступного 1933 року було арештовано понад 124 тисячі особи. Тут, власне, йде мова не про тих, кого було депортовано, як згадували мої попередники під час виступів, а тут, власне, мова йде про тих, хто був репресований і засуджений за те, що вони або не хотіли виконувати ці хлібозаготівлі, або відкрито висловлювалися про те, що це свідома політика вибити село за допомогою голоду. Власне, якщо, власне, говорити про те, чим сьогодні є наш архів, це в Києві близько 7 кілометрів, або 224 тисячі документів, які, власне, зберігаються у наших сховищах. Ще по Україні зберігається понад 800 тисяч одиниць зберігання або томів, які, власне, охоплюють період з 17-го до 91-го року. І в своїй доповіді я буду зосереджуватися, на слайді можна подивитися, на жаль, тільки українською, які саме документи у нас зберігаються. Це і накази, і свідчення, це безпосередньо кримінальні справи тих осіб, які були засуджені. Це також документи позасудових різних репресивних органів, таких як двійки, трійки, особові завіщання, спеціальні наради. Власне, це ті документи, які дають можливість повністю зрозуміти, яким чином діяла комуністична спецслужба на території України. Я, власне, хочу зупинитися в своїй доповіді навіть не стільки на періоді Голодомору, скільки, власне, на подальших періодах, але і на тих документах, які дуже яскраво показують, яким чином совєтська система намагалася приховати правду про те, що відбулося в Україні в 32-33 роках, який був масштаб голоду, який був механізм цього голоду. Власне, я буду розповідати про три таких групи, які залишили надзвичайно важливі для нас свідчення стосовно Голодомору. Перша, власне, з них – це дипломати, іноземні дипломати, які перебували на території України. Друга група, власне, це ті, хто… це статисти, це демографи, які проводили пізніше перепис. І третя група, як дивно, це самі чекісти, які писали, що варто робити для того, щоб приховати інформацію про Голодомор. Отож, якщо говорити, власне, про 30-ті роки, про період Голодомору, що відбувалося в Україні, то тут варто сказати, що комуністична спецслужба ГПУ була надзвичайно успішною в роботі проти іноземних консульств, які знаходилися на території радянської України. І одним з таких найбільш, говорячи мовою чекістів, задокументованих консульств було німецьке консульство, звідки чекісти мали абсолютно всю інформацію. Власне, на слайді ви бачите, як виглядало таке консульство з альбомом самих чекістів, і були спеціальні зроблені альбоми на різні консульські установи. Власне, в цих повідомленнях в Берлін, в Токіо чи Варшаву іноземні дипломати писали правду про те, що відбувається на території України. Чекісти ж намагалися зрозуміти, отримати доступ до тієї інформації, що писали дипломати за кордон, і пізніше про це доповідали партійному керівництву. Власне, я вже згадував про німецьке консульство як про одне з таких, яке було найбільш опрацьоване радянськими спецслужбами, і чекісти мали доступ навіть до чернеток того, що готували в німецькому консульстві. У нас збереглися переклади російською мовою як самих чернеток, так і тих доповідей, які писали німецькі дипломати безпосередньо в Берлін. Власне, на цьому слайді показується,
показано одну з таких доповідних, де чекісти в перекладі переповідали таке повідомлення від німецьких дипломатів до Берліну. Почали цитати. Тепер вже встановлено, що катастрофа голоду сягнула всю Україну і що винятками є райони, де ще наявний хліб. Судячи з наявних достовірних повідомлень, в українських селах померло від голоду 80% населення. Кінець цитати. Так, власне, написав німецький консул листів до Міністерства закордонних справ Німеччини в 1933 році. Наступне цікаве повідомлення для нас, воно говорить навіть не стільки про те, що писали німецькі дипломати, а, власне, про те, якою була політика совєтів в сфері інформації. Власне, працівники німецького консульства підготували огляд радянських пропагандистських фільмів, які Совєтський Союз готував для показу за кордоном. І, власне, цей огляд радянських пропагандистських фільмів був повністю скопійований радянськими спецслужбами, перекладений російською мовою та відправлений на доповідь комуністичній партії. Один з фільмів, який описується в цій доповіді, називався «Врожай». Власне, в здобутому оперативним шляхом огляді читаємо про цей фільм наступну цитату. Цитата. Цей фільм тисячами посилається за кордон. Він показується всюди, де правда про голодну катастрофу 1932-1933 років стала публічним надбанням. Кінець цитати. І, власне, це такий є хороший приклад того, як не тільки совєти намагалися дізнаватися, що ж пишуть іноземні дипломати, але показує, як іноземні дипломати оцінювали політику Радянського Союзу в сфері те, що ми сьогодні сказали, дезінформації і фейк-ньюс. Наступне повідомлення – це матеріали по справі так званого французького шпіонажу, тобто це стеження за французькими дипломатами. І цікавим є опис візиту колишнього прем'єр-міністра Едуарда Еліо до України, коли для Едуарда Еліо фактично побудували таку Потьомкінську деревню, як ви говорите російською мовою, або те, що абсолютно не відпадало дійсності. І що є найцікавішого в цих повідомленнях про Едуарда Еліо, француза, якого вдалося обманути радянським спецслужбам, їм вдалося показати, створити таку картинку для нього, що в Україні все добре, є багато хліба, селяни не голодують, їжі є вдосталь, хліба є вдосталь, більше того, навіть кожному працівнику, який працює, видають щодня 800 грам хліба, і Едуард Еліо з відуванням питав, ну добре, а як ж тоді, хто ж купляє хліб у вас, якщо кожен отримує 800 грам хліба щоденно? Цікаво, власне, є тут навіть не тільки і не стільки те, як обманювали чекісти Едуарда Еліо, а те, що чекісти при цьому нотували, що говорить місцеве населення навколо. Це візит Едуарда Еліо відбувався в Одесу та ближні села, і, власне, цікаво є те, що занотовуючи, що говорить місцеве населення Одещини, чекісти занотували, що місцеві люди говорять про голод, говорять про те, що вимерло вже 50% населення місцевого. Більше того, вони сподіваються, що візит Еліо пов'язаний з тим, що західні країни почнуть надавати допомогу голодаючим. Вони були надто наївні, звичайно, Еліо не планував нічого такого. Більше того, він намагався створити позитивний образ для Радянського Союзу. І, як писав той же ж такий німецький консул, Едуард Еліо був готовий дати себе обманути, що, в принципі, в результаті і відбулося. Інше таке повідомлення, яке у нас зберігається, це, власне, повідомлення, пов'язані з спостереженням за японським консулом Танакою, який також перебував на півдні України в Одесі. Власне, одна з таких цитат з документа, де Танака, зустрічаючись з місцевим перекладачем, говорив наступне, початок цитати. Українські селяни викликають порівняно з селянами інших республік жалюгідне враження своїм обідраним одягом та схудленим мощами. На цитати. І це, власне, він протиставляє будівництво іранських фабрик та заводів і житла на Донбасі. Власне, ці документи, які зберігаються у нас, і свідчать про те, що іноземні дипломати знали про голод на Україні в 1932-1933 роках, сьогодні підтверджується також тими документами, з якими ми маємо змогу працювати в архівах Міністерства закордонних справ Німеччини, Польщі, Італії, які показують, що все ж таки урядові кола на Заході знали про голод. Знову ж таки, тут вже питання, про яке говорив пан Богдан,
sej pár bez istého provádenia i sam pár bez provodžovosia či pískaný i z vydrážu pískaného provádenia, ktorý bol vyznaný jak taký, jaký načebto provádený na nadzvyčajno vysokom rівni. Так, коли чекісти побачили цифри і результати цього перепису, виявилося, що кількість населення в Україні є менш, станом на 37 рік, є меншою на 15%, ніж було станом на 26 рік. І, відповідно, після цього було, чекісти змінили свою політику, вони почали шукати ворогів народу, почали шукати нацистів, різні ворожі елементи і намагалися пояснити дефектність результатів цього перепису, власне, тим, що тут спеціально попрацювали якісь шкідники чи контрреволюціонери, які начебто засіли в системі Центрального управління народно-господарського обліку Державного плану Радянського Союзу. І, власне, тут чекісти подають таку цитату, пошучить на Центральний комітет комуністичної партії, що начебто ті, кого заарештували чекісти, зізнавалися в наступному, початок цитати. У питаннях перепису треба радикально перепутати карти і напсувати. По лінії національній треба справу влаштувати так, щоб на Україні вказати якомога менший процент українців. По-перше, показати, що йде процес русифікації України. З другого боку, скорочення проценту українців можна буде представити як наслідок голоду. Кінець цитати. То тут ми бачимо, що чекісти вкладали у вуста тих, кого вони допитували. Винними за проведення цього дефектного перепису було визначено двох працівників управління народного обліку Радянської України Ілю Ветьміта і директора науково-дослідного інституту економіки Олександра Асаркіна. Один з них це був колишній член Бунту, інший це був член комуністичної партії. В принципі, сподіватися, що саме ці люди мають якийсь сентимент до так званих українських націоналістів чи контрреволюціонерів було би наївно. Але їх призначили, так би мовити, цапами відбувальними, тими, хто мав бути винним за дефектний за дефектний перепис. Власне, в тих зізнаннях, які вдалося вибити від Олександра Асаткіна чекістами, чекісти записали наступне. Там, де вони намагаються з нього вибити обґрунтування, чому саме він записав, що станом на серпень 37-го року в Україні проживає 35 мільйонів населення. Початок цитати. Це цитата начебто від Олександра Асаткіна. Цю цифру я представив, знаючи, що підсумки перепису дадуть зовсім іншу картину стрімкого падіння чисельності населення, ніж це мало місце насправді. Я переслідував одну мету – підтвердити на Україні відсутність природного приросту населення. Тим самим, своєю чергою, я хотів довести, що нібито існуюче зниження природного приросту населення є результатом неправильного курсу партії, який призвів до значної смертності серед населення України головним чином насильства. Власне, далі Асаткін зізнався в тому, що він свідомо сфальшував результати перепису, і Асаткіна і Ветьміта було засуджено до розстрілу і розстріляно в вересні 37-го року. Пізніше, в 39-му році, чекісти провели вже наступний, начебто справжній перепис, де, звичайно, цифри були вже абсолютно іншими, і цей наступний перепис вже проходив під абсолютним і повним тотальним контролем чекістів. Це таких два епізоди коротких з 30-х років, та яким чином, що чекісти знали про те, що знають дипломати про Голодомор, і інший епізод, це, власне, про те, як репресували перепис 37-го року, оскільки він показав реальність і реальний стан втрат від масового штучного голоду в Україні. Наступний епізод, власне, стосується того, яким чином же КГБ в 80-х роках працювало проти того, щоб проти поширення інформації про Голодомор у всьому світі. Власне, поширення правди про масовий штучний голод в 32-33 роках постійно підтримувала українська діаспора поза межами Радянського Союзу. Переломними роками стали 80-ті роки минулого століття. Пам'ятні заходи з відзначення 50-х роковин Голодомору в 1983 році в Сполучених Штатах та Канаді набули надзвичайно широкого міжнародного розголосу. В 1984 році Конгрес Сполучених Штатів створив спеціальну комісію з розслідування штучного голоду в Україні в складі двох сенаторів та чотирьох осіб від Палати представників. Виконавчим директором цієї комісії став історик Джеймс Месі, який вже сьогодні згадував, який представлений
тут на слайді в крайньому лівому нижньому кутку. Власне, ця комісія дійшла висновку, що Йозеф Сталін та його оточення вчинили акт геноциду проти українського народу в 32-33 роках. Цей звіт було схвалено в 1988 році. Під час роботи цієї комісії виходить також книга відомого історика Роберта Конкуста, про якого ще вже також сьогодні згадували, «Жнива з роботи». Тут є також фото Роберта Конкуста та його покладення його книги. Власне, вся ця активність змусила КГБ щось робити і протистояти якось тим спробам інформаційно поширити інформацію про Голодомор 32-33 років, і відповідно КГБ розпочала і реалізовувала спеціальну операцію, яка називалася «Фарсеї», підходила імені Фарсеї. Ми про цю операцію знаємо з доповідної записки КГБ, яка була в березні 87-го року подана головою КГБ на ім'я першого секретаря Центрального комітету комуністичної партії. Власне, чекісти писали, що метою в ці доповідні чекісти відповідають на ЦК Компартії з тим, що вони проводять спеціальну операцію, і метою цієї операції є зрив так званої, начебто, антирадянської кампанії закордонних центрів Організації українських націоналістів з приводу штучного голоду в Україні 32-33 років. Власне, КГБ далі пише, що оперативним шляхом вони намагаються поширювати інформацію серед американських медіа, поширюють розробні рецензії на дослідження Конкуста, поширюють різного роду компрометуючу інформацію проти українських діаспорних організацій, намагаються впливати на сенаторів та конгресменів. Власне, в фокусі цієї операції в першу чергу опиняються медіа західного світу. Так, наприклад, КГБ вдалося просунути в такі медіа, як тижневий «Нью-Йорк Таймс Бук» та канадську газету «Global End and Mail», ту інформацію, яку вони вважали за доцільну, тобто поширити інформацію, поширити статті, які спростовували інформацію про те, що начебто в Україні був штучний голод. Вони намагалися показати, що інформація, оскільки інформація про штучний голод в Сполучених Штатах та Канаді поширюється від так званих українських націоналістів, відповідно, ця інформація не може бути достовірною і їй не потрібно вірити. Ми сьогодні, вони пишуть про те, що начебто не існує жодних фотографій Голодомору. Сьогодні ми знаємо, що такі фотографії існують, вони просто до початку 90-х років були приховані під совєтськими грифами «секретно» і «совершенно секретно» в архівах, відповідно, про них не могли знати в Україні. Пізніше ця робота, яка проводилася чекістами чи КГБістами в 87-му році, продовжилася і в 88-му році, і також навіть на початку 90-х років КГБ надалі намагалося працювати проти того, щоб визнавати Голодомор як штучний голод, і продовжували доповідати на Центральний комітет партії про доцільність не тільки дезінформації і поширення фейкових новин, але також і створення спеціальних комісій, які начебто мали би показати всьому світу, що ніякого Голодомору не існувало. Були невеликі продуктові труднощі, які охопили весь Радянський Союз, але разом з тим це не дає підстав вважати, що в Україні відбувся Голодомор. Як не дивно, така комісія, декілька таких комісій було створено, і один із таких істориків, який був залучений до цієї комісії, це Станіслав Кульчинський, в кінці 80-х років, на початку 90-х років, він туди залучався для того, щоб начебто розвінчати міф про те, що був Голодомор. Натомість сам Станіслав Кульчинський, коли ознайомився з цими документами, він зрозумів, що чекісти і комуністи обманювали все суспільство, і що насправді Голодомор був. Він після цього видав багато власне, видань, які розповідають, що насправді відбулося в Україні, і ви маєте можливість також ознайомитися з цими документами. Я спробував так буквально декількома шляхами показати, що і яким чином працювали, що знали чекісти про Голодомор, яким чином вони намагалися протистояти тому, щоб вільний світ дізнався правду, і щоб ми з вами сьогодні могли говорити про цю трагедію українського народу, власне, не тільки в Україні, але також в інших рівних країнах і Європи, та світу, і могли зробити свою власну оцінку того, чим ж насправді був цей штучний рукотворний голод в 1932-33 роках. Дякую. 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 Дякую.
všem